Vás uvítali na dnešním semináři, který se konal u příležitosti narozením, 95. narozením pana profesora Černohorského. My se budeme dnešní odpoledne věnovat samozřejmě panu profesorovi a jeho velké lásce, což je fyzika, ale máme trošku zpoždění tady v tom, protože, jak asi víte, pan profesor oslavil ty narozeniny už na konci srpna, 31. srpna. A tak mi dovolte, abychom se vrátili, nebo nám dovolte, abychom se vrátili trošku v čase a připomněli, co významného se 31. srpna stalo. Takže, nebojte se, nebude to moc dlouhé, ale začnu 1310. V roce 1310 Jindřich VII. Lucemburský ustanovil svého syna Jana českým králem. Aby jsme nezdržovali, tak se posuneme o 5 století. V roce 1821 se narodil Hermann von Helmholtz, německý fyziolog, lékař, matematik, fyzik, meteorolog a ještě i filozof, který byl nazýván říšským kancléřem vědy. To je taková zajímavost. V roce 1888 v Londýně začal řádit jet rozparovač. Loňské sněhy jsou v roce 1915 akademický senát Pražské univerzity jednomyslně rozhodl, aby bylo proti jistému Tomáši Garrigovi Masarykovi vedeno disciplinární vyšetřování za jeho vystupování proti monarchii. No a 31. srpna 1923 narodil se Martin Černohorský. No ale než přidáme slovo našemu oslavenci, tak mi dovolte, abych požádal zástupce pořadatelů, zejména Ústavu teoretické fyziky a astrofyziky Masarykovy univerzity a jednoty českých matematiků a fyziků, aby pronesli úvodní slova. A prvním by byl pan Richard Unge. Já se omlouvám, budu vynechávat všechny tituly, protože by to bylo dlouhé, takže pan Unge jako ředitel našeho ústavu. Děkuji za slovo. Tak nebudu zdržet. Jsem velice rád, že můžu vám všem tady dneska přivítat. Doufám, že bude dnešní odpoledne vydařené a že všichni budete mít z toho dnešního semináře oslavu, tak můžeme to trošku nazvat, budete mít všichni dobrý pocit a dobré dojmy. A když už mám to slovo, tak si dovolím ještě předat, i když jste nic si nepřál, tak jménem celého ústavu jeden malý dáreček, který si myslím vám hodně bude líbit, tak aspoň doufám. Takže blahopřeju jménem celého ústavu, děkuju, že jste nás a mě vždycky podpořil a byl vždycky k dispozici pro rady a všechno jiné, co jste pro nás udělal. Děkuju. Jednoty českých matematiků a fyziků bych požádal nejdříve paní předsedkyni Alenu Šolcovou. Dobré odpoledne, vážení přátelé. Dobré odpoledne, pane profesore. Já vás jménem jednoty českých matematiků a fyziků si dovoluji pozdravit a popřát vám hodně radosti a zdaru do dalších let. Těch 95 let nevnímáno, a já jsem matematický, takže jsme se zamysleli na tím, co to 95 je, ale když dělíte 95 jednoduše pěti, dostanete 19, takže vzhůru do roku 19. A já mám pro všechny dobrou zprávu, v letě jsme se pokusili jednat se senátem České republiky, a dostala jsem dobrou zprávu, že
28. září 2018 bude pan profesor oceněn v Senátu ve sněmovně tedy České republiky. Takže ještě jednou gratuluju a přeji hodně radosti, zdraví. Poprosil bych předsedu brněnské pobočky jednoty, pana Jaroslava Beránka. Vážený pane profesore, vážení hosté, já si dovoluji také se připojit jménem i brněnské pobočky, pro kterou jednoty českých matematiků a fyziků, pro kterou pan profesor udělal obrovský kus práce za desetiletí a pořád vlastně s námi spolupracuje, kontakty udržuje. Poslední je to zejména při organizaci a rozhodování o stipendii pana Dorka Plačka, který je zde přítomen zrovna. Takže já bych si dovolil popřát vám hezký zdraví, tak hlavně panu profesorovi všechno nejlepší a hodně zdraví hlavně na chvílicích let a dovolil bych si předat malou pozornost České republiky po poslední úvodní slovo. Děkuji za úvodní slovo, to bude mě trochu nečekané. Já hlavně oceňuji to, že pan profesor dlouhá léta vedl ta akademická fóra v Praze a my jsme jako Česká fyzikální společnost, kdyby, když jsem byla předsedkyně, tak jsme tyhle ty akademické fóra začali pořádat a můj obdiv patří panu profesorovi, který strašně dlouho vydržel tady ty akademické fóra organizovat a vždycky měl k tomu co říct a vždycky to byla zajímavá témata a podařilo se mu tam vždycky dostat spoustu zajímavých lidí, včetně teda ministrů školství a tak dále. A pane profesore, já vám přeji teda samozřejmě jak jinak všechno nejlepší k těm 95. narozeninám a já mám pro vás taky malý dárek, ale není to váš portrét, ale je to teda moje výroba, takže... Kolegyně, kolegové, vážení a milí přátelé, dovolte, abych poděkoval těm, kdo se zasloužili o to, že tady v tuto chvíli v takovém složení a v takové atmosféře jsme. Velice za to děkuji a troufám si říct,
že možná víc než zcela převážná většina z vás dovedu vnímat to, co to konkrétně znamená. To povědomí, že řada lidí si tak dobře rozumí, jak si rozumějí lidé v jednotě českých matematiků a fyziků, jak si rozumějí lidé na jednotlivých ústavech našich univerzit a jak si rozumějí i mezi univerzitami navzájem. Velice za to děkuji. Fyzika na fyzice v Brně, historie, současnost, perspektivy. Z historie fyziky v pavilonu 6. Děkuji. Jsme v pavilonu 6 a pavilon sám by zasluhoval za podrobný výklad svého někdejšího osudu součástí Starobince, který přešel při zřízení univerzity majetek státu a jeho prostřednici univerzity přírodovědecké fakulty. Říkám studentům, že není samozřejmé, že se v těchto prostorách, v takové atmosféře scházíváme. Připomínám 17. listopad 1939, kdy studenti a pedagogové, kteří přišli k vrátnici místo otevřených dveří, tam viděli stojícího německého vojáka jako v podstatě velice výrazný symbol toho, co znamená vzdělanost pro celou společnost, co znamená vzdělanost pro jednotlivé národní celky. A také připomínám to, že na rozdíl od té naší první univerzity Karlovy, ta brněnská nevznikala tak snadno. Stačí jako doklad pamětní deska na zabití dělníka Pavlíka v roce 1905 při manifestaci za Českou univerzitu na prostorách před besedním domem nynější akademii Janáčkovou akademii muzických umění. Budova, o které víme, že tam studoval Masaryk a o které víme, že tam studoval Georg Plaček. Máme dneska zcela mimořádnou příležitost setkat se synovcem Georga Plačka. Once more, Tony, welcome to Brno. We appreciate Thank very you. Much Thank that you are with us. It's my honor and privilege. Tony, Thank you. As always, all the best to you. Thank you. Historie pavilonu 6. Dějiny univerzity v Brně. Letos se tam najde. Materiál Bedřich Mackůr.
bez Bedřicha Macku by pravděpodobně nebylo brněnské výstaviště. Podobný materiál Bohuslav Hostinský. A Bohuslav Hostinský mezi historickou věcí, a to jsou tyto dvě knihy, byly součástí toho, co bylo uloženo v knihovně na Mendlově náměstí v augustiniánském klášteře. Zcela mimořádně cenný výtisk, kterých v Evropě není mnoho. Je to druhé vydání Newtonových principí. Málo kdo si možná uvědomuje, že teprve tím druhým vydáním Amsterdamu Newton přišel do Evropy. A zejména potom, když se objevil francouzský překlad, tak tomu začalo být se znalostí Newtona. A myslím, že stojí za zmínku, že to, co držím v knize, má stránku 377. Vidíte, že se přitom spokojeně usmívám. Je to proto, že toto je jediný přímý doklad z Newtonova pera, který je přímo v principích, že první Newtonův zákon zní jinak, než jak jej čteme ve veškeré fyzikální literatuře, že se týká v tom Newtonově znění nejen rovnoměrného přímočarého pohybu, ale také rovnoměrného otáčivého pohybu. A protože na té straně 377 je řeč o denním pohybu planet a s tím, že to je dokázáno prvním zákonem, tak je to také přímý důkaz. I když máme dneska ještě díky tomu, že byly zveřejněny přímo manuskripty Newtonovy v roce 2010, kdy můžeme sledovat přímo ten Newtonův chod myšlenek. Takže to je svým způsobem historická věc, že profesor Hostinský se postaral o tohle vybavení knihovny. No a toto je Machova mechanika. Není to první vydání, ale pořád ještě vydání z předminulého století, druhé vydání z roku 1889. Pak tu sahám, vidíte, že je to objemný fascikl. To je rukopis překladu Alberta Einsteina Out of my later years. Byla doba, kdy nebyla šance, aby v oficiálním nakladatelství tato kniha vyšla. Moji kolegové se spojili, podělili se a velice rychle připravili k vydání samizdatovému tuhle knihu. Už jako samizdat nevyšla, bohužel, bohu dík, přišel listopad a už potom vyšla jen v oficiálním nakladatelství. Těch samizdatů v budově 6 vzniklo povíc. Beru do ruky Popelovu bídu historicismu,
zácnoručným popisem Karla Raimonda Popra z května 96, kdy na podzim, kdy přebíral čestný doktorát Karlovy univerzity a jeho život skončil pak už v témže roce na podzim. Bylo by takových materiálů povíc. Vznik a vývoj pobočky jednoty československých, tehdy ještě matematiku a fyziku v Brně, velice hodnotná kniha Rostislava Koštála, ale já se soustředím na tři témata, z nich jedna, která jsou s odstupem 20 let. To jedno spadá do roku 1948, to druhé kolem 1980 a třetí 1905. Ta první dvě témata, to je skutečně reálná historie. Tohle, co mám v ruce, to je svazek, kde mám napsáno 1948 fyzika. Velice stručně řeknu, jak bylo tehdy namyšleno, myslím velice pilně, převzetí moc. Nebylo to tak, že ředitelé těch tří ústavů fyziky, teoretická fyzika, profesor Hostinský, experimentální fyzika, profesor Zahradníček, astronomický ústav, profesor Mohr, že by byli prostě tito tři ředitelé vyměněni. Nikoliv. Z těchto tří ústavů se vytvořil takzvaný vědecký odbor pro fyziku. Podobně vědecký odbor pro chemii, pro biologii. A v čelo toho vědeckého odboru byly tehdy dány největší kapacity. Čili sympatický krok. V našem případě profesor Hostinský. No a pak přišla druhá fáze, organizační změna, kdy z vědeckého odboru pro fyziku se podle Sovětského svazu stala katedra fyziky. A tato katedra fyziky už dostala do vínku exponenta režimu na všech oborech. Tady to byl profesor Mohr, jeho situace byla nesnadná, protože obě jeho děti ilegálně vycestovali na západ po únoru, takže on sám byl svým způsobem vlastní. No ale dá se říct, že si vedl způsobem, který do vysoké míry obstojí. Zcela absolutně obstojí oba profesoři fyziky, Hostinský a Zahradníček, kteří patřili mezi tu šestici členů profesorského sboru, kdy akční výbor nemohl počítat s tím, že automaticky zvednou v ruku pro to, co předkládá. Ta vyjádření nesouhlasu natolik výrazná, že byla veliká snaha, aby byli odstraněni z univerzity. Že k tomu nedošlo, bylo dáno tím, že
profesor Hostinský byl vrstevníkem Zdeňka Nejedlého, tehdejšího ministra školství, a Zdeněk Nejedlý na Karlově univerzitě odchovancem estetika Otakara Hostinského, otce Bohuslava. Takže mě tehdy profesor říkal, no, když oni pořád po mně chtějí, abych něco podnikl proti Hostinskému, tak já říkám, podívejte, když já něco podniknu, Hostinský sedne a napíše, milý Zdeňku. No a s tím, že tedy Nejedlý už by se postaral o to, profesor Hostinský zemřel potom poměrně brzo v roce 1947. No a pokud o profesora Zahradnička, tomu už mělo velice málo k odchodu do důchodu a bylo s podivem, že se to hned nevyužilo a že delegace dvou předních představitelů akčního výboru ho navštívila v budově v pavilonu 6 v tomto patře za přetážkou v jeho pracovně a požádala ho, aby dobrovolně ze svého místa odešel. Když teď řeknu, že profesor Zahradníček, že jim vyhověl, tak to může být překvapivé vzhledem toho, jak se ho předtím charakterizoval. Jde o to, jak jim vyhověl. Oni seděli v té pracovně, oni mu přednesli to, co mu chtěli říct. On to nekomentoval, na nic se neptal, nekomentoval jediným slovem a vyhověl jim, že vstal, ze své pracovny odešel a zavřel za sebou dveře a nechal je tam. No tak, možná se ptáte, jak mohu tyhle detaily vidět. Situace tehdy obecně byla trochu jiná než teď. Pojem sekretářka, to se neznalo. Administrativu si dělal ředitel ústavu sám, respektive to svěřil asistentovi a v tomto případě tedy dokonce studentovi. A já jsem takhle přicházel velice často do styku s profesorem Zahradničkem a dozvěděl jsem se tedy přímé informace nejen tohoto rázu, ale i třeba to, co se dálo kdysi na Karlově univerzitě. No a ta veliká katedra fyziky se potom rozdělila na více kateder. No a to už bylo to, co by se bylo mohlo stát při nějakém mocenském zásahu hned do čela těch ústavů postavit jiné lidi. Tak to je rok 1948 a reálný příklad z historie. A ten druhý příklad, to beru do ruky teď fundamentální záření hmot. Závěrečná výzkumná zpráva, autor profesor Tauka. Vedoucí psychoenergetické laboratoře. Tak myslím, že ti, kdo znají ty příklady, jak lze na stovky kilometrů mentální energií roztočit kruxův mlýnek a tak dále, tak vědí, oč jde. Proč se tady o tomto zmiňuji a vybírám?
dívám se, jaká je situace s časem. Ano, tak to je příznivé. bude stačit. Oč tady jde? V pavilonu 6 experimenty a demonstrace byly doma. Samozřejmě, jak jinak, na Přírodovědecké fakultě, na fyzice a na Ústavu experimentální fyziky. Ale profesor Zahradníček byl zcela mimořádně nadán schopností dělat něco, co se zdá být dneska trošku zvláštní. On dal pár věcí pokusům z magnetismu do kufru a ten kufr cestoval po našich středních školách. I tam, kde nebyly žádné sbírky, mohli lidé dělat pokusy na základě několika takových kufrů. No a ten důraz na funkci experimentu, na funkci demonstrací, na funkci měření, to, myslím, je jakési dědictví, čeho je třeba si vážit. Zúčastnil jsem se jednoho semináře, kde psychoenergetická laboratoř informovala o antigravitačních účincích mentální energie. To je samozřejmě velice zajímavé téma, takže není důvod, že to člověk pozorně sleduje. O přestávce mě říká profesorka Huda, všiml jsem si, že jste to pozorně sledoval. Nechtěl byste s námi spolupracovat? Spolupracují s námi chemici, lékaři, inženýři, jenom fyzici ne. A já říkám, pane profesore, já myslím, že vy jako fyzik se asi nedivíte, že fyzici nechtějí s námi spolupracovat. No a tak jsme o tom chvíli mluvili a výsledek byl, že jsem se stal jediným mimopražským účastníkem oponentního řízení té závěrečné výzkumné zprávy. A zlatým hřebem toho oponentního řízení mělo být, že jeden vynikající senzibil předvede, jak mentální energií mění hmotnost. A klasické analytické váhy, senzibil si tu sedne, vyzařuje na předmět, který je, a tím zářením zvýší hmotnost. Prostě Einstein E rovná se MC na druhou par excellence. No tak to je jistý experiment, který vzbudil právě pozornost, a byli u toho čelní představitelé pracovišť ČVUT i vedoucí některých kateder fyzikálního zaměření. Já jsem teda přednost tomu sednout si opodál a tu situaci sledovat. No a o přestávce vítězoslavně profesorka Huda říká, tak co říkáte? Já jsem říkal, pane profesore, to též, co na Sázavě. To není fyzika. Děkuji. Ano. Signál, že mám ještě 5 minut. No a vysvětlil jsem, proč mám námitky, ale ta atmosféra byla natolik nabitá úspěchem, že jsem slyšel, tak chcete s námi spolupracovat nebo ne.
A já jsem si v tu chvíli uvědomil, že by nebylo moudré to odmítnout, protože pak by mohlo platit to, co profesor Kauda říká. V té české fyzice zase jednou uniká vlak. Takže dobře, já vám dám svého nejschopnějšího senzibila, stalo se tak, a já jsem se s tím, to byl velice slušný muž, absolvent elektroprůmyslovky z Liberce, který ten experiment dělal a měl s tím úspěchy na nejrůznějších pracovištích a jenom jim šlo o to, aby ještě našli čistě fyzikální pracoviště, které by to potvrdilo, protože třeba meteorologický ústav, že to je spíš aplikace, to není ta čistá fyzika. Nebudu teď líčit tu zdlouhavou přípravu, kterou jsem udělal, když šlo o to, aby si ten senzibil zvolil podmínky, to je místnost, on říkal, zvolte, já jsem řekl nikoliv. Vy budete volit. Osmé váhy, na kterých budeme experimentovat. To, co vy řeknete. Já říkám, ne, to, co vy řeknete. No a v tomto se dála ta čas rychle plyne, ano, už jenom 2 minuty. Už došlo tedy k tomu experimentu, kdy já jsem měl proexperimentováno, jak se mění hmotnost dřevěné kostky s různým opracováním, to jest, kdy ta vlhkost, která vychází z úst experimentátora, který u těch vah stojí. Prostě dobře jsme se domluvili, naučil jsem ho, co je to kalibrace, sádky, závaží, co je to křivka citlivosti vah, o tom máme měl tušení, že? Takže celku uznal, že tuhle vlastnost nemá. Ale když jsme se loučili, tak jeho poslední slova byla, ale víte, pane doktore, já si myslím, že tu vlastnost, tu schopnost, že přece jenom mám, jenom se to nedá měřit. Tak to je to druhé. A třetí, už budu velice stručný, to je hypotetická historie. Jak by tomu bylo, kdyby brněnští rodáci Ernst Mach a Georg Plaček své celoživotní působení věnovali svému rodišti. Dá se k tomu už v tuto chvíli ledacos říct, nicméně nechme to na nějakou jinou příležitost. Děkuji vám za pozornost. Plánovaná na 15 minut.
Vážený pane profesore, dámy a pánové, vážení kolegové, ta moje přednáška má ukázat, že celou historii astronomie vlastně provází jeden problém, a to určování vzdálenosti těles, které zkoumáme. Začalo to už ve starověku a pokračuje to do dneška a ty efekty, které se přitom objevují, jsou skutečně záludné, jak se pokusím ukázat. Zkuste si představit situaci, že pračlověk pozoroval oblohu a viděl tam různé objekty. A když je seřadil, možná, že to už udělal, podle významu, tak jistě si nejprve všiml toho, co na obloze svítí nejvíc a potom teda to, co svítí méně. Tady máte škálu, která byla už ve starověku známa, to znamená, to je škála takzvaných astronomických velikostí nebo magnitud. Je to logaritmická škála, ale naše oko skutečně vnímá intenzitu. Takže je to v pořádku. Takže to nejjasnější, co bylo na nebi, bylo nepochybně Slunce, které, jak dneska víme, má absolutní hvězdnou velikost minus 27. Čím je ta velikost zápornější, tak tím je to těleso jasnější. Takže to je věc, která tam byla jako první. Druhá věc, která byla, ta byla velice vzácná. Čas od času mohli lidé vidět takzvané bolidy. To jsou úkazy, které jsou v atmosféře, jak dneska vidíme, tehdy se to nevědělo. Tunguský meteorit byl minus 27. magnitudy, to znamená, byl stejně jasný jako Slunce, ale trval jen krátkou chvíli. Ale běžně pozorujeme bolidy, které mají minus 20. magnitudu, či jsou jasnější než Měsíc. Úplně. Třetí je Měsíc, 13. magnituda minus. Pak jsou hvězdy, které žijí zase jenom krátce, to znamená vybuchují. To jsou hvězdy, kterým se říkalo ve starověku návštěvnice. Nejasnější z nich byla minus 9. magnitudy. Ty hvězdičky jsou právě u těch objektů, které jsou krátkožijící, zatímco ty bez hvězdiček jsou dlouhožijící. Nejasnější planeta je Venuše, ta je skoro minus 5. hvězdy velikosti. Této velikosti mohou být také komety, které probíhají kolem Slunce velice blízko, takže nejjasnější komety, které byly vidět, byly také minus 5. Pak jsou nejjasnější hvězdy, to je v podstatě Sirius, to je minus 2. magnituda. Pak máme Mléčnou dráhu, která se táhne oblohou, to je už plus magnituda, 3. magnituda. Na jižní obloze jsou Magellanova Mračna, což jsou vlastně dneska víme dvě galaxie, ty jsou 4. magnitudy, a na severní obloze máme aspoň jednu galaxii, kterou vidíme očima na podzim, a to je galaxie v Andromedě, a ta je 5. magnitudy. Nejjasnější hvězdy, nejslabší hvězdy, které vidíme očima, jsou 6. magnitudy pro člověka, který má dobrý zrak a je v dobrém prostředí. A potom je tam ještě jedna věc, kterou jsem si uvědomil, že je také vidět, i když vlastně není vidět. A to jsou temná mračná, která jsou vidět uvnitř Mléčné dráhy. A nebo na jižní obloze je jedno takové krásné mračno, které se jmenuje uhelný pytel, které je tmavší než okolní tma toho mezihvězdného pozoru. Takže to, co teda můžeme říct, jako člověk mohl pozorovat od starověku, tak to je rozdíl 13 řádů v intenzitách, ale teda v těch magniturách je to 33 magnitů. A to, co lidé dělali, že se snažili nějak víc tady z těchto pozorování, aby se dozvěděli, co ty objekty jsou doopravdy zač. A v tomto smyslu myslím, že je vlastně velice dobré to, co udělali naši předkové, kteří neměli jinou pomůcku než vlastně vlastní oči a případně nějaký kus klacku, gnomon, anebo tedy nějaký takový předmět, který tedy pomohl určovat úhly. Takže je absolutně překvapující, že víme, že v Egyptě ve 3000 letech před Kristem už znali, jaký je úhlový průměr Slunce, a znali to dobře, tam ta hodnota je červená. Protože je to v podstatě správně. To, co nebylo úplně správně, tak v 6. století před Kristem Pythagoras zjistil, že Země je koule, a zjistil to tak, že se díval na měsíční zatmění, kdy zemský stín se promítá na měsíční povrch a je kulatý. Takže už tedy se věděl, že je to koule. To jsem tam zapomněl. Tak přichází Aristoteles, obvod Země 65 000 km, to je sice špatně, ale ne tak úplně. V 3. století před Kristem Aristarchos přichází heliocentrismem. Už jsou tady docela zajímavé vzdálenosti, poloměr Měsíce, vzdálenost Země Měsíc, poloměr Slunce, vzdálenost Slunce. Ty hodnoty jsou jako dost špatně, takže tady jsou pořád ještě černé. Ale pak přichází naprostý genius, a to je Eratosthenes, který na přelomu 3. a 2. století před Kristem změřil obvod Země koule velice důmyslným pokusem, asi většina z vás ví, jak to dělal. A vyšlo mu, když se to přepočítá na dnešní hodnoty, tak něco mezi 40 a 46 tisíci kilometrů, což je prakticky dobře.
Heraklitos si byl první vědom toho, že hvězdy jsou od nás asi dál než slunce, podívejte se, že jsou 2,5x dál. Eratosthenes měl to šel lépe, říká, že jsou podstatně dál než slunce, což je v podstatě pravdu. Hipparchos byl naprostý genius, protože se mu podařilo změřit velice důmyslně, samozřejmě nebyl to žádné daleko, nebo že to bylo. Od měsíce 1740 km, což je dobře. Vzdálenost Země od měsíce 376 000 km, to je taky dobře. Jenom to slunce už mu nevyšlo, tam to bylo jenom 7 milionů kilometrů. Pak je strašlivá mezera, kdy se spousta věcí zapomnělo a znovu se objevovala. Přichází 15. století, Koperník přichází znovu s heliocentrismem, ale on si myslel opět, že slunce je blízko 8 milionů kilometrů, Saturn 60 milionů, hvězdy miliardy kilometrů, čili jsou o 3 řády dál než slunce. To je všechno špatně. Pak přichází Benvenim, to je člověk, který využil stejného principu jako tehdy ve starověku Aristoteles, ale změřil už, protože byl daleko vedy, vzdálenost Země, měst, Slunce a astronomickou jednotku 89 milionů kilometrů. To je pořád ještě dost špatně, ale už kousek později Cassini a Richer dělali paralaxu Marsu a tím dostali 138 milionů kilometrů a to už je prakticky dobře. Takže se to pořád posouvá. Pak přišel nápad Keplerů, že by se mohlo využít přechodu Venuše přes Slunce k tomu, aby se změřila pořádně ta vzdálenost, a to udělali postupně astronomové v 17., 18. a posledně i 19. století, takže tam dostali už velmi dobrou hodnotu, 153 milionů kilometrů, to už je skoro dobře. A pak přišel důležitý objekt dánského astronoma Rémra, který pozoroval družice Jupiteru, když Jupiter je blíže k Zemi a když je Jupiter daleko od Země, daleko hledem. A zjistil, že proti předpovědi, vždycky, když je teda ten Jupiter blízko, takže ty události, to znamená přechod přes kotouček Jupiteru nebo záhy za kotoučkem Jupiteru, je dřív. A když je to daleko, tak je to později. A on správně usoudil, že to tím, že to světlo je konečná, to se nevědělo. Ještě i záhy si myslel, že rychlost světla je nekonečná. A vyšlo mu 210 000 km za sekundu, což je sice špatně, ale už je to skoro dobře, protože je to něco, co se dá postupně zlepšovat. A teprve v 19. století se podařilo určit vzdálenosti prvních hvězd, prostě přesně, to jsou tzv. Hvězdné paralaxy, protože používáte té základny, to znamená, víte, že už ta délka toho průměru zemské dráhy, nebo tedy astronomické jednotky je známa v kilometrech, potom už měříte jenom půlky na jaře a na podzim, nebo v létě a v zimě, jak se díváte na hvězdy a ty hvězdy, které jsou blíž, tak mají tady ty úhly více skloněné, když to ty, které jsou dál, tak je mají méně skloněné. Bylo k tomu potřeby, aby se dalekohledy dostaly na úroveň tak asi 1/10 obloukové vteřiny, čili tam se najednou už objevila ta možnost změřit správně vzdálenosti hvězd. Stalo se na několika místech prakticky současně kolem roku 1837 až 1839. Pak přichází významně Praha, a to díky Keplerovi, který v roce 1842 na zasedání České královské společnosti nauk hovoří o Doplerově principu. Bylo tam jenom několik posluchačů, tuším, že 6, ale tady bylo to teda zveřejněno. A Doplerův princip hraje astronomii dneska naprosto klíčovou roli v mnoha směrech. Pak se konečně podařilo přesně změřit tu rychlost světla, to je Michelsonův pokus, na mnohé základy pomocí ropující zrcadla, protože už je to prakticky dnešní hodnota. V roce 1895 Newcomb, to byl významný americký astrometr, tak všechny ty tranzity Venuše spočítal a ještě využil také aberace, to je další efekt, který souvisí s konečnou rychlostí světla, a dostal hodnotu, která už je prakticky dnešní, 149,5, dneska je to 149,6 a je to teda už pevná hodnota. Ty ostatní metody v astronomii jsou fakticky nepřímé pro měření vzdálenosti a v tom je právě ten háček. Takže tady máme dodnes problémy a ty problémy se povlečou ještě nějaký čas nebo hodně dlouho. Ten první průlom udělala ve Spojených státech slečna Henrietta Leavittová, která studovala cefeidy, to jsou hvězdy, které mají proměnou jasnost, ale ta jasnost je souvisí s tím, jaká je absolutní zářivost té hvězdy, to znamená zářivý výkon. A udělala to v malé Magellanově mračnu, to je právě to mračno, které je poměrně daleko od nás, takže ona mohla v prvním přiblížení říci, že všechny ty cefeidy v tom malém mračnu jsou stejně daleko od nás. A tím pádem dostala vztah
který je dneska velice slavný, říká se mu stav Levitové, mezi periodou a maximální jasností, ale i zářivostí těch CFEI. Takže máte tyhle dvě hodnoty, zdánlivou jasnost, tu, kterou pozorujeme, a máte slovo z té periody určité tu jasnost, tu zářivý, ten zářivý výkon, tak můžete z toho vlastně odvozovat vzdálenosti. Za předpokladu, že platí fotometrický zákon, to znamená ubývání té intenzity s druhou mocninou, a že tam není nějaký rozptyl na nějakých překážkách, což teda bohužel právě je, a to je jedna z těch jako záhodných efektů výběru. Pak přicházejí dva velcí astronomové 20. století, to byl dánský astronom Hertzsprung a americký astronom Russell, kteří mezi lety 1911 až 1914 z toho stavu Levitové to přepočítali také pro jiné hvězdy a dostali diagram, který se jmenuje spektrum svítivost, protože tehdy už byla známa spektra, takže jsme měli daleko více možností, abychom ze zdánlivé jasnosti hvězdy, tedy ze pozorované jasnosti, a z toho, jak odvodíme ten zářivý výkon z toho spektra, tak můžeme z toho zase podle fotometrického zákona určovat vzdálenost. Přichází americký astronom Shapley, který udělal teorii pulzace Cepheid a začal hledat nulový bod toho vztahu Levitové, což se bohužel tak úplně nepodařilo, protože se pak ukázalo, že ty Cepheidy jsou dvou typů a tím pádem byly zase další výběrové jevy. Shapley byl ale první, který si uvědomil, že tady je další výběrový jev, protože se zdálo z rozlišení hvězd na nebi, že Slunce je ve středu galaxie, soustavy Mléčné dráhy. A to byla velká chyba, protože ve skutečnosti tam je právě mnoho prachu, zejména v té hlavní rovině galaxie, čili ten efekt je dán tím, že se pohlcuje světovzdálnější hvězd na všechny strany stejně, takže to vypadalo, že jsme uprostřed. A Shapley byl první, který přišel na to, že pomocí vztahu Levitové, ale také pozorování kulových hvězdoků, že poloha Slunce z té galaxie je výstředná, silně výstředná. My jsme na půl cestě mezi centrem a periferií galaxie. Takže to byl jeden z vývojových efektů, který se tady poznal, to znamená, že existuje spousta prachu. Další člověk, který udělal velký průlom, byl americký astronom Slipher, který s těmi primitivními tehdejšími fotografickými emulzemi začal pozorovat spektra galaxií. O galaxiích se nevědělo, co to vlastně je, ale potom se právě z těch spektr zjistilo, že jsou to hvězdy a ten průměr toho spektra je vlastně průměrná hvězda té galaxie, že? Takže to je možné teda brát jako takhle. A Slipher musel exponovat ty jednotlivá spektra, ty expozice byly dlouhé, to trvalo několik nocí za sebou, on prostě nemohl za 8 nebo 10 hodin získat pořádné spektrum, aby v něm mohl proměřovat posuvy, Doplerovy posuvy, to musel dělat třeba týden nebo ještě více, takže to byla šílená práce. Udělal to a Slipherovy výsledky potom posloužily Hubbleovi k tomu, aby objevil Cepheidy v mlhovině M31, čili to byl další ukazatel galaxie, obsahují hvězdy. A mezi tím přichází britský astronom Eddington, teoretik par excellence, který objevil závislost hmotnosti na zářivém výkonu pro hvězdy, které jsou na tzv. Hlavní posloupnosti toho vztahu Hertzsprungova Russella. Pak nám přišla na pomoc hvězdokupa, která je viděna na podzim na obloze dokonce očima, ta se jmenuje Hyades, je to v souvězdí Býka. A to jsou hvězdokupy, které jsou tak blízko, že jak oni se vůči nám pohybují, tak se pohybují nějak jako úběžníku, my ten úběžník můžeme změřit. Tím pádem můžeme zjistit vzdálenost těch hvězd jako trigonometricky. Takže to byl velký půtík, který nám rozšířil vesmír. Pak se objevily hvězdy, které se jmenují RLR, jsou sice slabší než Cepheidy, ale za to je jich hodně. Takže statisticky se dá také určovat jako pomocí vztahu Levitové vzdálenost různých soustav pomocí hvězd typu RLR. V roce 1929 Edwin Hubble publikuje ten známý vztah mezi červeným posuvem a vzdálenosti pro 44 galaxií, ale ty hodnoty on převzal právě z těch Slipherových měření. Z toho poprvé odvodil, že vesmír se rozpíná zhruba tempem 550 km za sekundu na megaparsech, což je úplně špatně. Jak vidíte, z toho totiž z té Hubbleovy konstanty se dá pak stáří vesmíru, je převrácená hodnota Hubbleovy konstanty a vyšlo mu 1,8 miliardy roku, což je hrubě špatně, protože tady už se vědělo, že zemská kůra je 2,5 miliardy let stará, takže to nešlo. Kromě toho se posléze zjistilo, že o dva roky dříve
totéž udělal belgický astronom Abbé Lemaître a publikoval to bohužel v belgickém časopise francouzsky, ale měl tam přesně stejné hodnoty jako teda Tarnel, takže dneska se vlastně ví, že Lemaître předešel a byla o ty dva roky a dokonce, když se potom ti pánové setkali, tak mu to prostě ještě řekl, teda, že už to má spočítané. V roce 1930 jsme byli na intervalu hvězd určených trigonometrických vzdáleností do 50 parseků, čili to je něco kolem 120 světelných roků. Ale pak přišla další pomůcka, to bylo v roce 1936, kdy se ukázalo, že když vám vybuchne nová hvězda, to znamená nová, tak ona vlastně nevybuchuje v prázdném prostoru, ona předtím, než teda vybuchla jako moc, teda hodně zjasněla, tak už vyhazuje spoustu materiálu a ten materiál se pomalu vzdaluje od té nový. A teďka, když ta nová vybuchne a svítí, najednou ten světelný signál, to znamená ta světelná ozvěna, běží přes ten prach a vy můžete z toho vlastně, že víte, kdy ta nová vybuchla, jakou rychlostí se pohybují ta mračna, tak můžete z toho také určovat vzdálenosti, protože máte Doplerův posuv. A Doplerův posuv je v kilometrech na sekundu, automaticky vždycky. V témže roce se také zjistilo, že všem kromě nov jsou také supernovy, že to je vlastně další výběrový efekt, protože to jsou úplně odlišné typy objektů, které se schovávaly do jedné kategorie. Rozdíl v nich je obrovský v tom, že zatímco novy svítí v tom maximum asi 100 000 krát více než Slunce, tak supernovy svítí miliardkrát více než Slunce. Takže to bylo zase popletené, protože lidé si mysleli, že všechny novy jsou supernovy, nebo všechny supernovy jsou novy a tímto teda byl velký výběrový efekt. A kolem roku 1960 díky pokroku studia zákrytových hvězd, které se zakrývaly, můžeme dostat hodně údajů právě z toho zákrytu, tak se začaly dělat paralaxy u zákrytových hvězd, až tam zase je možné, když máte spektroskopii, když máte fotometrii a víte, že je to dvojhvězda, tak můžete z toho zjistit docela přesně, jak je ta dvojhvězda od vás daleko a pak tím můžete kalibrovat ty ostatní metody. V roce 1952 přichází Walter Bánek, který pracoval u pětimetrového palmarského dalekohledu s tím, že vlastně tam chybně byla určená základní nulový bod té závislosti červeného posuvu na vzdálenosti a to tak nevšikovně, že to znamenalo, že všechny vzdálenosti byly šíleně podceněny. Ve skutečnosti jsou ty vzdálenosti daleko větší, to znamená také ta rychlost toho rozpínání vesmíru je daleko zase menší, není to těch 550, ale je to asi 70 a následkem toho konečně vyšel vesmír, který je dostatečně starý, aby se do něj vešla země koule. A kromě toho zase ještě zjistil, že jsou hvězdy dvou populací, jedny jsou starší a jedny jsou mladší a každé mají jiný nulový bod. A teprve v roce 1997 přichází poprvé družice, která se jmenuje Hipparchos, kterou vypustila Evropská kosmická agentura a která měřila ty posuvy paralaktické, které se dříve měřily pozemními dalekohledy, tak je měřila z vesmíru. To je daleko přesnější, takže ta trigonometrie, která, jak jste viděli, stála tady dlouho do 50 parseků, tak teď najednou poskočilo na 300 parseků, což ještě pořád není moc, ale už je to přece trošičku lepší. A tak vzniká něco, čemu říkáme kosmologický žebřík. Prostě pomáháme si všemi možnými způsoby, kulové hvězdokupy, eperlire, novy, supernovy, novy s těmi odezvami, cefeidy a tak dál. A takhle teda různě se prostě dostáváte do toho nejhlubšího vesmíru a nakonec ten výsledek je ta skutečná hodnota té Hubbleovy konstanty. Je to dneška problém a ještě ani dnes nemáme úplně přesnou hodnotu, protože z těch nejnovějších měření vycházejí dvě skupiny, které jsou pohromadě, tam jsou prostě zřejmě chyby už jenom náhodné, ale mezi nimi jsou chyby systematické a my nevíme čím. Teď skočím jenom na to, co se stalo ve 20. století, co vlastně změnilo tu astronomii tak, že se z těch všech vesmyslů podařilo vytvořit jakýsi dosti dobrý obraz vesmíru. Myslím, že ten první průlom udělala ve Spojených státech tehdejší mladá astronomka Cecilie Payneová, která poprvé zjistila chemické složení Slunce, protože ona jako první astronomka udělala kvantovou mechaniku. Takže ona zjistila, že ty čáry, které jsou ve slunečním spektru, a tedy je tam prostě množství, to jsou tamové tvorové čáry, tak většina z nich jsou čáry železa. A lidé opravdu astronomové profesionálové si mysleli, že Slunce je ze železa, že je to rozhavené železo. Tak ona zjistila, že to pochopitelně závisí na kvantových parametrech a že v skutečnosti na Slunci je nejvíce vodíků.
potom je helia, poměr těchto dvou prvků je 3:1 podle hmotnosti a všechny ostatní prvky, které jsou na Slunci a ty jsou také většinou na Zemi, tak ty představují maximálně 2% hmotnosti Slunce. Takže tomu nikdo nevěřil zpočátku, to trvalo několik let, že se jako podařilo přesvědčit tu astronomickou veřejnost, že je to takhle a to je teda velký průlom, protože to souvisí s kosmologií. Lemeter tady to mám, 27, že závislost červeného posilu na galaxii na vzdálenosti a Hubble byl o 2 roky později anglicky. V roce 1930 přichází Chandrasekhar, který je tady modře, protože dostal Nobelovu cenu a to za to, že našel teorii pro tzv. Bílé trpaslíky, což jsou degenerované hvězdy, které mají elektronovou degeneraci a on odvodil, že ta elektronová degenerace je možná jenom do hmotnosti 1,4 hmotnosti Slunce, čili když Slunce takhle skončí jako bílý trpaslík, ale na tomto mezí už to není možné. A to se potom projevilo ve velice důležité relaci pro vzdálenosti vesmíru. O 3 roky později Fritz Zwicky a Walter Bade zjistili, že by mohly být neutronové hvězdy jako pozůstatky supernov. A to je neutronová generace tady ještě vyšší, zatímco ty hustoty bílých trpaslíků jsou tak asi milionkrát vyšší než hustota vody, tak u neutronových hvězd je to asi 10 na 16 kg na krychlový metr. Dynamická hmotnost galaxií se ukázala, to bude ukázal Zwicky, že je to pořád větší než hmotnost zářivá. Potom od roku 1939 máme termonukleární reakce, za to byla Nobelova cena. Pak máme teorii velkého třesku v roce 1948, z toho si dělali všichni nejprve delegeraci, pak se revidovaly ty vzdálenosti a pak přichází objevy další, přichází teorie chemických prvků, jak vznikají ve hvězdách. V 60. letech byly 3 velké objevy, kvasary, relativní záření a pulzary. A v roce 73 přichází ještě významnější zdroj, závleskové zdroje záření gamma. V roce 79 se potvrdili gravitační čočky, které byly předpovězeny ve 30. letech. A teď už máme ty nejvědomější objevy, které v roce 82 inflace, vesmíru prudké rozpouknutí. A potom ten velký objev z roku 1998, ten je pomocí supernov, že totiž roste v hlubokém vesmíru, vzdalování vesmíru roste rychleji, než mělo, podle té klasické teorie. Takže máme dneska problém, který je čím dál tím horší, protože my vlastně víme o 5% hmoty vesmíru z jejich zářivých vlastností. 25% je ze skryté látky, která teda nezáří, ale má gravitaci normální. A 70% je skrytá energie, která naopak působí to zrychlené rozpínání vesmíru. V poslední době byly objeveny gravitační vlny, 2015, což je teda taky úžasný výsledek. Gravitační vlny přispívání neutronových sloni a vysoko energetické neutrino z kolimovaného výtrysku Dazaru, což je velice důležité pro původ kosmického záření extrémně vysokých energií. Takže ty efekty jsou problematické, protože jsou drastické rozdíly ve vzdálenostech, rozměrech, hmotnostech, optických projevech, průhlednosti prostoru, vlnových délek a relativní četnosti prostoru. A teď teda to jenom seřadím podle dnešní významnosti obráceně. Od nejslabších do nejvýznamnějších. Začíná to těmi holidy, to je skoro nic. Komety taky skoro nic. Planetky, trpasličí planetky, téměř nic. Měsíc nic. Jdeme na hvězdy. Hvězdy jsou něco víc, ale pořád je to teda málo. Zářivé výkony jsou slabé. Ty novy to už je něco lepšího. 10 na 32 W je zářivý výkon při výbuchu novy. Galaxie mají výkony kolem 10 na 40 W. Supernovy ovšem jsou také výkonné, dnes na 35. letu. Pulzary, to jsou malé objekty a mají 10 na 30. první letu. Kvasary, 10 na 40. letu. Zábleskové zdroje záření gamma. Černé vrhodiny sice nesvítí, ale když na něco padá, tak tam pochopitelně ta je vysoká účinnost energie, přeměny energie. Když splývají hvězdné černé díry, tak se dá 3x 10 na 45 látů, takže to je úžasné a ty hodniky té skryté látky, skryté energie a k tomu ještě ta kosmologická inflace, čili existence,
časové pořadí je obrácené, to znamená, nejprve se pozměnily ty méně významné objekty, jak vidíte, a potom ty nejvýznamnější byly tak dlouho skryty, že se objevily až ve 20. nebo 21. století. A je velmi pravděpodobné, že to takhle půjde i dál. Takže, do roku 40 astronomie zkoumala 4% uhelné hmoty vesmíru, do roku 2000 pouhou čtvrtinu. Naše vědomosti o neutrinech a částicích energetického kosmického záření jsou chabé. A když, i když ta extrapolace ve vědomosti jsou riskantní, tak je vysoce pravděpodobné, že nejzávažnější objevy astronomie jsou dosud před námi a proto povolání astronoma patří nejlákavějším a nejperspektivnějším lidským činnostem. Blízké i zdálné budoucnosti. A ještě něco na závěr, to je Douglas Adams, restaurant na konci vesmíru. Existuje teorie, která tvrdí, že kdyby jednou někdo přišel na to, k čemu je vesmír a proč tu je, vesmír by okamžitě zmizel a jeho místo by zaujalo něco ještě mnohem bizarnějšího a nevysvětlitelnějšího. A existuje ještě jiná teorie, která říká, že se to už stalo. Tak já nevím, jestli to mám asi 30 sekund na dotazy. Ještě z takových zajímavostí čistě lokální, že v roce 42, kdy on se stal, tedy pozval Bezrychlý do Pruska, byl v akademii té pruské, v roce 42 byl zlet Rakušany, služitě se vracel zpátky a tímhle bych trávil moc času a tomu se dostane ještě dále. Každopádně prostě stal se prezidentem Pruské královské akademie, byl taky člen francouzské akademie, prezidentem té vědecké akademie a tak dále. Tak, jaký je tvar země? Je ku podivu rozšířená legenda, kterou jsem nedávno slyšel nebo četl v knížce od jednoho vysokoškolského profesora historie, že do konce 15. století lidi věřili, že je Země plochá. My všichni samozřejmě víme, že to je legenda. Jurek Gregor to tady jako vyvíčil, tak to s tím tvarem Země bylo. No ovšem, jaký má tvar Země jako z jinějšího hlediska? To byl právě na sklonku 17. století problém. Jo? V roce 1668 Jean-Philippe Picard poměřoval pražský poledník, po něm Cassiniové, těch bylo půl, ale teda ten jeden byl, o jednom jsme slyšeli v předchozí přednášce, potom starším se jmenujou ty díry v té mezi prstencem a Saturnu a podobně. A každopádně oni naměřili, protože proměřovali ten poledník, že jim šlo, že Země je jako šišatá, ale tak, že je protáhla jako citron. Tady je Cassinisu, Ripson. Samozřejmě chápeme tu metodu, že jo. Prostě změří se úhel mezi dvěma svislicema a teď se změří ten poledník, jeho délka mezi nima. A když je to placatý jako citron nebo placatý jako mandarinka, tak v obojím případě ten písenek je rozdíl. Na Cassinovi vyšlo, že teda Země je protažená na polech. No a tady vidíme známku, která vyšla v 1986 výročí, kdy v roce 1935 Lacombe d'Amin vedl expedici do Peru a v roce 1736 Maupertuis vedl expedici do Laponska. Samozřejmě to měření bylo až v roce 1736. Na té expedici v Laponsku byl mimo jiné tady Celsius, že jo, a nebudu se pouštět do místopisných potřeb, protože máme odborníky, ale každopádně výsledkem bylo, že
Chimborazo je největší hora na světě, protože vzdálenost jeho vrcholu od středu země je větší než vzdálenost Everestu, od středu země. Tak to je k tomu tvaru země. Já si musím, dodělat ten čas. A nyní k tomu Mopertesovu principu, což je věc mnohem významnější otázka je, jestli se mu má říkat Mopertesův, ale tak to je takzvaný princip nejmenší akce. Začneme s principem, který je spojen jménem Fermat. Pierre de Fermat vyslovil to, čemu říkáme Fermatův princip. Tady máme napsáno tak, abychom ho rozuměli, aby jsme věděli, jak to spočítat a jak se má, co se má učit. To on samozřejmě neuměl. Kalkulus ještě nebyl. Fermat sice udělal nějaké práce kolem maximum minim, ale zdaleka to nebyl variační počet. No a vyslovil ho víceméně slovně. Ověřil ho, nebo tedy pomocí něho odvodil zákon lomu, svému zákonu. Teď, ale v těch jeho spisech nacházíme formulaci, která má mnohem širší a hlubší význam. Ukazuje to náš jediný postulát, že příroda pracuje s těmi nejjednoduššími a nejstaršími způsoby. A vidíte, že prostě to už věděl Herod Alexandrijský, že zákon lomu, teda odrazu, ale zákon lomu odvodil tedy Fermatovo svého principu. Tak, teď ovšem, příroda zkusuje těmi nejsnadnější, co tohle ten nejsnadný způsob je. No a Maupertuis propagoval takzvaný minimum takzvané akce. Při jakékoliv změně přírody musí množství akce potřebné pro tuto změnu minimální. Co je to akce, že si jinak vážeme? Čili můžeme se, ale můžeme se tak zamyslet jinak, že jako řekl by, filozofického hlediska nebo takového hlediska fyziky, která má vání rukama, je otázka, že proč jsou přírodní zákony takové, jaké jsou. To jistě, hluboká otázka, kterou jako odpověď rozumnou dá věci těžké. A Maupertuis, já tady si tu mám dva články, které jsou teda na webu a kde schrnuje ty svoje myšlenky kolem variačních principů. Jedno se jmenuje Zákon jak pohybu a klidu odvozené z metafyzického principu. To je právě, že ta metafyzika tady v tom. Pohybuje se tak, aby to bylo všechno se nejsnadněji, prostě hospodiny, vysoce hospodární, dá se říct. To druhý je starší článek. Zní taky zajímavě. Jsou tady různých přírodních zákonů, které se až dosud zdály nekompatibilní. No, tak. On definuje tu elementární akci podél dráhy jako MV krát nějaký přírůstek toho oblouku, že Kalkulus ještě nebyl a podobně. A ten Maupertuis byl, zdá se, poměrně mizerný matematik. Matematicky odvodil z toho svého zákona rázkou a rovnováhu na páce, čili věci jako, tak jako zajímavé, ale prostě nepovídá tomu splnému hodnotě tomu variačního principu, jako potom známe. Tak. Ten Maupertuisův princip skutečně matematicky pěkně a sformoval až to asi já řeknu, že ošklivě hlubší duch, než byl Maupertuis. A to byl Leonard Euler. Tady tohle z toho je pro nás všechny srozumitelné.
vezme se tamhle ten výraz, to je ta akce až na to M, který prostě konstantačně nezáleží, vezme se podmínka, která je jako vedlejší podmínka, že se zachovává celková mechanická energie, z tý se vypočte to DS, jako dosadí do toho výrazu tu akci a dostane se výraz, na který už umíme napasovat Euler-Lagrangeovu rovnici, určit příslušnou trajektorii a potom z toho výrazu té vedlejší podmínky, jo? Tam vystupuje V, že jo? Takže V podle DS je V podle řekněme dt, to je podle Newtonovského času, ale já to můžu parametrovat něčím jiným, takže v podle d lambda, krát d lambda podle ds, to se dá do toho principu nejmenší, teda do toho zákona zachování, no a pak z toho zákona zachování mi vyjde, jak závislá lambda na tom čase. Jo? Takže to je velice pěkné a vždycky jsem si myslel, že ten tou Maupertuise se staví neprávem, jo? Že ve skutečnosti to udělal Euler a ten Maupertuise s tím tak mával rukama. Ale je zajímavé, že v práci z roku 1752 Euler, který práci, která se týká právě maxima měny, brání jaksi prioritu Maupertuise, jo? Čili jaksi řekněme, ta fyzika, která byla jenom čeho intuicí u toho Maupertuise, řekněme, byla hodnocená duchem tak velikým, jako byl Leonhard Euler, velice pravdě. A teďka kritika variačních principů. Těch najdeme, můžeme najít, to můžeme kritizovat z různých hledisek. Tím se dostane Benu, protože je velký kritiků těch teologických nebo metafyzických interpretací nějakých fyzikálních zákonů byl Ernst Mach. Tak, jedno je u variačního principu právě ono to čiší z toho slovního vyjádření. Když se řekne, světlo se pohybuje pro tenhle případ, tak, aby uběhlo tu dráhu v nejkratším čase, no tak se může zdát, že opravněná námitka, to je takový významný kartezián Claude Kressler je, že Fermatův princip nemůže být příčinou, tím bychom totiž v přírodě přesazovali určitou vědomost a zde přírodu rozumne pouze řád a zákonitost, který působí bez předvídatelnosti, bez možnosti volby, jen podle vlivem nutné vlastně. Stručně, jak světlo přirodí, jak kudy se má pohybovat, aby to byla ta, splňoval tu variační podmínku, jak si udělal tu dráhu. Tak samozřejmě víme, že na té úvaze je co chybně. Předpokládejme, že už to světlo někde je. Čili, když se známe, jak se pohybovalo předtím, tak známe derivaci v tom bodě, a protože víme z díky Lagrangeovi a Eulerovi, jak dostaneme nutnou podmínku, to je z diferenciální rovnici druhého řádu, no tak jak my máme v bodě první derivace a polohu, tak víme, jak dál. A to neznamená, že bychom měli nějaká předvídavost. Je to jaksi vývoj na základě informací, které máme v tom daném kruzích, nebo a dá se říct i v matematických kruzích, kolem toho by mě dost jako diskuze právě, jak je to s tou předvídavostí. Teďka kritika nejmenší akce, že jo. Ono, jako ta metafyzika z toho vyzařuje velice pěkně, když se řekne, příroda se vyvíjí tak, aby se to dělo co nejhospodárně, co nejekonomičněji. No jo, ale čili, že aby ta akce, jak ji definoval ten Euler, k tomu ještě přijdeme, jako teda Maupertuise a spolu s ním Euler. A teď tady já, třeba Alena Šolcová, který je tady pro mě, zastupuje historiky vědy, že jo, tak mi může napadnout, že to zjednodušuje. Akci taky vymyslel už Leibniz a právě řekněme ta diskuse, kde Euler
brání tu prioritu Mopertise je proti jako tomu, když jas někdo tvrdí, že to vymyslel Huygens a tak dále, to je vždycky historii vědy, že toho to napadlo něco podobného, něco třeba tak dále. Takhle k té nejmenší akci, že jo. Tak v případě světla víme, že jo, jasný příklad, kdy ta skutečná dráha není minimální, neminimalizuje ten čas, jenom činí stacionární, že jo. To je odraz na elektrickém zrcadle, když z ohniska vyšleme světelný paprsek, tak všechny paprsky se vrátí do toho ohniska a víme, že ten čas je stejný. To je definice elipsy. No, takové složitější, že jo. Samozřejmě, teďka princip nejmenší akce, ten se rozplemenil do celé fyziky, že jo. Že samozřejmě ta akce se v různých situacích liší. No ale například můžeme pohybové rovnice v speciální obecné relativitě formulovat tak, že volný hmotný bod se pohybuje po tak, aby se pojela po geodetice, či po nějaké extrémální dráze, ale ten vlastní čas, který měří, který se variuje tady, není minimální, nebož maximální. Že jo? Příkladem toho je, jak to funguje, je to, že říká paradox času. Prostě, když se tam jde do toho cílového bodu po složitější dráze, která se odchyluje od dráhy volného pohybu, no tak tam přiletí docela mladá kosmonautka, ačkoliv ta její dvojče, které zůstalo na místě, a to bylo se teda po té, časové geodetice, podle které ten čas je maximální, je starší. Že? Takže to je jedna věc. Prostě ta dráha není určitě, nebo v těch případech, které mají fyzikální význam, není ta příslušná akce obecně minimální, někdy může být stacionární, někdy maximální. Samozřejmě ta stacionárnost je velice důležitá. To je, když jdeme krok od těchto variačních principů pro zůstanu světla, když od pravidel geometrické optiky, které jsou dány Fermatovým principem, přistoupíme k vlnové optice, tak vlnová optika, že je dána vlnovou rovnicí a Fermatův princip, nebo která i paprsku, to vydají to, čemu se říká rovnice ikonálu. Čili jako podmínka, a tam je podmínka vlastnost té stacionárnosti je velice podstatná pro to, aby jsme dostali vývoj správný jak světla, tak kvantové fyziky a tak dále. To nechci do toho zabíjat, to se nemozdali. Tohle to je ta Eulerova formulace principu nejmenší akce. Tady je trochu zajímavé, to já to nebudu překládat postupně, prostě říká se tady, že to jsme tam měli česky, že se minimalizuje tenhle ten výraz, jo. Ale to V, co tam stojí, to je kvadrát rychlosti. Což souvisí s tím, to bylo období diskuze o živé energii, kterou, čili o živé síle, čili energii, hybnosti a tak dále, a prostě značení se mění. Ale tohle není tak podstatné. Tak, teďka druhá věc je kritika té akce. Prostě, jak jsem říkal, zní to velice jako tak přijatelně, plausibilně, jak se řekne učeně, že se něco má minimalizovat, aby ten ta příhoda pámu nebo kdokoliv s tím něco není práce. Ale proč zrovna tahle akce? Tohle to velice kritizoval v mechanice Ernst Mach právě, že ta akce není ničím tak jako ta Mopertisova akce, řekněme, nebo akce v dalších variačních principech není nějak tak význačná, aby to bylo plynulo nějak tak jako vodníků, jo. Ale daleko lepší, nebo lepší je se vrátit dřív. Ta kritika byla už těsně po tom Mopertisovi. Tady
Jean-Louis d'Alembert, tady ho máme, že jo, jak víme všichni, byl jedním z dvou vydavatelů velké francouzské encyklopedie a do ní napsal několik krásných článků. Já jsem četl tu kosmologii a to světlo. A je to nádherně napsané, jo, skutečně. Stojí to skutečně. Tak, teď mám času málo, tak neměl bych se zdržovat webama, ale tady neodolám, jo, protože teďka se vede všude velká řeč o tom, co se sirotkama, jestli topit nebo co s nima a tak, jo. Tak, tady Jean Rond d'Alembert, jako z toho svého jména, má vlastně nárok jako pravoplatný jenom na to šlechtické D s apostrofem teda. Protože on byl synem jisté baronky Claudie de Tencin. V té době se docela vlivné a populární spisovatelky a jakého si říkí, že Louise Destouche, to byl nějaký kanonýr, jo. A ta Claudine, ta vedla populární pařížský salon, tak si vůbec nehodilo mít nějaký dítě, takže ho odložila, jak byl v té době zvykem, na schody kostela Jean Le Ronde, což byl takový kostel, který stál vedle Notre Dame. Takový prostě baby box v tehdejší doby. A prostě se jej nestará. Ten jeho otec byl solidnější, ten ho vypátral nějak, opatřil mu pěstou, takže i když ho nelegitimizoval, tak mu platil studie a tak dále. No ale to jméno d'Alembert, to Alembert si během vysokoškolských studií úplně vymyslel. Takže jako to jenom uvádím, že ne všichni opuštěnci musí zahynout z některých vyrostovice. A v té kosmologii právě on jak se zpochybňuje to Maupertuisovo uvazování tím, že Maupertuisův princip je přesný vyjádřením toho, o čem on věří, že to je nejdůležitější cesta přírody. Já to vrátím zpátky, že jo. Tady máme kritika akce, že akce je francouzsky, anglicky, a latinsky skoro stejně, že jo. Německy to ale Wirkung, což je podobná, ne tak úplně, že jo. Rusky dějstvě a slovenský účinok, jo. Takže ono, už tady cítíme, že ta intuitivní představa, že něco se spotřebovává, to má být to, spotřeba to není, už to označení slovní není tak úplně jasné. No a právě jako d'Alembert, jak si kritizoval, že je to víceméně, prostě můžu se zvolit vždycky, když mám nějakou hličinu a tu minimalizovat, no a dostanu nějaký jiný výsledek. No, otázka je tedy, jaký to má nějaký hlubší význam. Hlubší význam, že se v přírodě příroda řídí těmi variačními principy, nebo že jsou variační principy užitečné. Tuhle tu pasáž právě Mach ve své mechanice kritizuje, ale myslím, že právě on ten Eulerovy lišák, on říká, protože uspořádání celosvětové je nejdokonalější a protože pochází od nejmoudřejšího stvořitele, nesetkáme se na světě s ničím, čo by nevyzradila nějaká vlastnost představující maximum nebo minimum. Nemůže být proto sebemenší pochybnost, že všechna působení ve světě mohou být odvozena jak metodou maxima minimum, tak způsobení příčin. Tak to, jak a tak na konci, že on si chápe, že ta námitka Klesnerova je ničemu. No. Za druhé, on netvrdí, že nějaká určitá akce, a samozřejmě, když se opustí za
pole mechaniky takových akcí je více, že jo, i samotné mechanice těch variačních principů existuje na půl té učebnice. Nicméně, jako pokládá za důležité, že se působení ve světě dá odvodit z variačního principu. Čili, já myslím, že to schrneme, tak je to, co jsem měl na tom obrázku na začátku. Prostě variační principy mají boží požehnání. Je to tak mocný nástroj ve fyzice, že prostě musíme být vděční, že se dají používat. A samozřejmě, ale jako konstrukce založené na tom, jak si argumentace jaksi velkým designem nebo velkým plánem při tvorbě světa, tak založené na variačním principu, to je věc jako názoru a dohody. Takže děkuji za pozornost. Jeden dotaz nebo delší přestávku. Vážení přátelé, vážený pane profesore, dámy a pánové, představení jsme už byli a chceme jenom říct, že toto je vlastně nejmenší myslitelné hudební těleso, protože v triu už se dá mluvit o hudebním souboru, ale my nejsme ani nějaké velké těleso, my jsme spíš takové tělesko. Nicméně to budeme pro vás hrát a to ještě potom dvakrát. Věci, které tak nějak souvisejí s fyzikou. Úplně první věc, kterou budeme teď hrát, bude skladba, bude to trio pro složení dva klavinety Fagot, původně to bylo zapsáno, od skladatele Julia Fučíka, který je mimochodem vůbec asi nejhranějším českým skladatelem na světě. A ten Julius Fučík byl posledním žákem Antonína Dvořáka a jako domácí úlohu vypracoval několik tady těch trií pro dva klarinety a fagot, a to z toho důvodu, že k tomu měl blízko, jež to byl fagotista, zdatný fagotista, a ti dva klarinetisté s ním byli prostě kolegové z Filharmonie. Takže napsal spoustu zajímavých trií, o kterých se dlouho myslelo, že jsou zcela ztracená. Já jsem je objevil v Moravské knihovně, popsal a teďka už je dává. To, co budeme teďka hrát, je skladba, která se jmenuje Perpetuum Mobile. Co víc lze pro fyziky hrát než Perpetuum Mobile. Samozřejmě jistě vám táhne hlavou, zda to bude Perpetuum Mobile prvního druhu nebo druhého druhu. Vážení, bude to Perpetuum Mobile třetího druhu. A totiž bude to Perpetuum Mobile, které se jako skladba tady už objevovalo vlastně v 17. století, protože 17. století bylo dobou, kdy se nejvíce všichni snažili Perpetuum Mobile sestavit jedním z takovýchto neúspěšných předchůdců našich
byl Jan Amos Komenský, který jako dokonce i mechanicky leco se strojil, ale nikdy mu to nefungovalo. A takže koncem svého života to uzavřel tím, že si sestavil vlastně vlastní první větu termodynamickou, a totiž to, že v katetu mobile nelze sestavit z toho důvodu, že by se to Pánu Bohu nelíbilo, protože by lidé zlenivěli a už by s nimi nebylo žádné pořízení. Ale teď si poslechneme perpetuum mobile od Julia Fučíka. Je to v podstatě vystavěno takovým způsobem, že je tam vždycky nějaký vlezlý motiv, který se pořád opakuje, a že když už se zdá, že už to vůbec neskončí, tak potom přijde rázný konec, jako kdyby někdo popl do nějaké skříně a všechno přestalo. Tak, a teď ještě si tak. Tak.
kteří posloužili drobným občerstvením a odporný program bude pokračovat zase v celou dobu. A pokračujeme v odborném programu. Dobře jste taky byli vyceněny přednášky ražení trošku historického. No a jak je ta časová linka, přítomnost, minulost, přítomnost, budoucnost? Tak teď se dostaneme k přítomnosti. A postupně tady uvítám jednotlivé ředitele fyzikálních ústavů či jejich zástupce, kteří pohovoří o tom, co se na jejich ústavech aktuálně děje. Takže my jsme přemýšleli, v jaké pořadí, tak nejprve bych přivítala pana ředitele dokládajícího ústavu, ústavu teoretické fyziky a astrofyziky, pana Richarda Pohlíka. Děkuji za slovo. Takže mám tady pár slajdů, kde bych chtěl mluvit o současných aktivitách na našem ústavě a nějaký výhled do budoucna. Když jsem poslouchal, co se tady dělo a jaký tedy byly věci, tak se zeptám, jestli vůbec tady patřím, ale jsem skutečně ředitelem, tak je to můj úkol prezentovat naše ústav. Takže Ústav teoretické fyziky a astrofyziky je založen z tři oddělení a bych chtěl postupně prezentovat každý oddělení. Takže první oddělení je oddělení astrofyziky. To máme oddělení fyzikálního vzdělání a poslední oddělení nazývám oddělení teoretické fyziky. Takže to, čím se zabýváme tady, no, začneme oddělení astrofyziky, který má několik témat, několik skupin, který se zabývá trošku jiných témat. Takže první skupina, který má členy na první řádku tady, se zabývá, řekněme, tradičních témat, který se řeší na našem ústavě, fyzika hvězd a okolo hvězdního prostředí. Takže tam najdete chemické pekuliární hvězdy, dvojhvězdy, hvězdy, hvězdní vítr a další. Ty obrázky jsou hodné zvolení, aby ilustrovalo to téma. Další, bych řekl, významná aktivita je, že ústav spraví několik databází, který je velice zaslušná aktivita v astrofyzikální komunitě. Možná jeden tady z nejdůležitějších spraví Jan Janík, který tady sedí vedle mě, Ernst Paunsen, který se jmenuje WebDA a je to velice významný databáze otevřených hvězdoků. A třetí podskupinu astrofyzikální části našeho ústavu je něco, které nazývám astrofyzika vysokých energií. Tam patří tyhle ty dva pánové a jestli bych to nějakým způsobem interpretoval, tak tady se jedná o pozorování, rentgenové pozorování se satelitních zdrojů. A myslím si, že je to opravdu zajímavý a příbný oblast do budoucna a budu o tom ještě trošku hovořit. Takže čtvrtá skupina není vůbec žádná skupina, tam je jenom docent Štefel, který se zabývá historií astronomii, to je taky důležitý. A třeba jako výstup, jsou tady několik nádherných knih.
Skupina astrofyziků mají pozorovací možnosti kolem celého světa. Vidíte, jak jsme skoro na každém kontinentě, někde se pozoruje. A jestli to jsou jenom tečky, ale byste viděli ten geometrický rozměr, tady jsou popsaný, trošku víc data, něco pro vás, který se zabývá astronomii, to něco řekne pro ostatní možná méně, ale pro úplnost. A nějaký pár obrázků z těch nejvýznamnějších míst, kde se pozoruje. Myslím, že to je Jižní Amerika, říkám to správně. A tady další kontinent, to je v Chile. Tak teďka se dostaneme na tu druhou oddělení, tedy oddělení fyzikální vzdělání. A její vědecké činnost jsem nazýval variační počet a matematický aparát teoretické fyziky. Takže tam patří různé aktivity, to je jenom jakýsi název. Takže z toho názvu není třeba tam vidět, že tam se taky se zabývá didaktikou fyziku, nebo tvorba vysokoškolských a středoškolských učebních textů, který máme tady ukázka. A nějakou, taky, co se týká předchozího semináře, tak tady máte histokron Animal Band, že je tady ta červená křivka, je vlastně ta, který trvá nejkratší cestu, takže to se týká té variační teorie ve fyzice. A teď se dostaneme na oddělení teoretické fyziky, to se rozpadá do dvou částí. První část, kde je zatím jedním stálým účastníkem profesor Tic, se zabývá optiku, to je velice tradiční předmět, téma tady u nás. A jeho zájmy jsou různorodé v tomto oblasti. Je to všechno možné od aplikace v biologii do teorie neviditelnosti, takže opravdu široký záběr. A druhá část oddělení teoretické fyziky se zabývá něco, který nazývám kvantovou gravitaci. Obrázek, jak vypadá vakuum v kvantovém světě. A ty aktivity jsou opravdu taky hodně různé. Od, řekněme, jeden pokus udělat kvantovou teorii gravitace, který se jmenuje Quantum Gravity. A tady jsem řekl, jsou to angličtiny, tak se omlouvám, jsem nechtěl vymyslet tady ty české názvy a to všechno pokazit. Ale zabýváme se taky konkurenční teorii, které se jmenuje superstruny. A všechno možné témata kolem toho. A včetně tu základní teorii, se kterým popisujeme veškeré moderní kvantové teorie, to znamená kvantové teorie pole. Takže je to opravdu těžké zachytnout celé aktivity těchto skupin jedním slovem nebo jednou větu, takže proto tam to zkusím nějak trošku rozepsat. Současné aktivity, myslím si, že ta skupina Čelý ústav funguje velice dobře. Myslím, že to, co děláme, má velký budoucnost a můžu jenom být pyšný, že jsem ředitelem takové skvělé kolektivu. Tak teďka nějaký pár nápadů nebo slov
budoucnosti. Takže já mám pro sebe nějaké představy, který bych chtěl věnovat trošku času, který si myslím, že jsou důležitý a který bych chtěl používat, když vybereme, rozhodneme, jak bude ten další vývoj našeho ústavu. Takže jedna věc, který teďka řešíme intenzivně a si myslím, že je velice důležitý, je ty nové bakalářské a magisterské programy, kde můj názor je, že nesmíme slevit požadavků, že je důležitý dodržovat kvalitu našich absolventů. Musím teda říct, že když jsem přišel před 20 lety sem, tak byl jsem překvapený vysokou kvalitu studentů, který tady studuje. A musím teda říct, že každý rok je vždycky nějaký studenty, který tu kvalitu drží. A tyhle ty lidi musíme chytnout, věnovat a umožnit, aby dostali co nejkvalitnější vzdělání. A tohleto dosáhneme, si myslím, spolupráce s ostatním ústavů. A myslím si, že ta spolupráce, která tady byla, když jsme chystali ty studijní programy, fungovalo velice dobře, takže to mě dělá optimistický pro budoucnost studií fyziky na Masarykově univerzitě. Ale myslím si, že spolupráce obecně je důležitá. Chci co nejvíc spolupráce s ostatních fyzikálních ústavů, ale taky třeba ústavu matematiky, taky ústavy Akademie věd, se kterým my spolupracujeme teď a chtěl bych, abychom spolupracovali do budoucna. Ale proč ne taky technických univerzit a jiných institucí, které má společné zájmy, jako máme my. Myslím si, že v poslední době taky jsme zahájili nebo vymysleli zajímavé aktivity, co se týká života studentů. To je ten další bod, podpora vědeckého sociálního života. To zní blbě, ale to je jenom proto, že neumím tvořit v češtině. Chci tom říct, že potřebujeme, bylo by žádoucí, kdybychom mohli vytvořit atmosféru pro studenty fyziky, tak, aby když přijdou sem, aby cítili, že patří sem, že se cítí doma a že tady je kolektiv lidí, kteří fyziku mají rádi, že jevy přírody jim zajímá a že můžou se do toho jaksi ponořit tu fyziku. Jo. Už takové aktivity máme taky. Minulý rok poprvé jsme měli víkendový výjezdní seminář, který organizovali studenty, kde byli taky studenty a kde byly přednášky starších studentů nebo třeba nějakých zvané hosty pro ty mladší. A myslím, že to bylo velice úspěšné, bude to zase letos a už je to plný, takže slovo se nějak vyčiklo a hned ty studenty se na to přihlásili. Takže to je, myslím, důležitá věc a k tomu patří taky, že ty doktorský studenty musíme dodržet, musíme o ně pečovat, což možná nebylo úplně zvykem tady, ani kde já jsem studoval, to nebylo zvykem, ale víc a víc budeme muset s tím zabývat.
je to, řekněme, vyhazování lidských zdrojů, když někdo studuje 7 roků a potom končí bez titulu. Kde byste studoval? Já jsem studoval ve Stockholmu, ve Švédsku. Tam byla tradičně, že doktorský studium trvalo dlouho, 8-10 roků třeba. A potom byla nějaká forma, že se to změní, a má to trvat 4 roky. Jo? A je to potom velká změna. Vyžaduje úplně něco jiného, než to bylo tradičně. Jedna z mých zásad je, že nechci udělat jiný pravidla pro domácí produkty, jestli to tak řeknu. Když nějaký akademický pracovník budeme hledat, abychom ho zaměstnali, tak to bude v nejširším smyslu, budeme hledat po celém světě a budeme jenom zaměstnat ten, který je nejkvalifikovanější. A do kvalifikace nepatří to, že studoval tady. A je druhá, nebo poslední věc, si myslím, že je velice důležitá, že to kvalitní ústavu do kvalitní univerzity patří jako velice důležitý součást postdoci. Takže chci podporovat postdoků na našem ústavě. Ty jsou právě to, co spojuje ty studenty z těch stálých zaměstnanců, kde ten odstup někdy je moc velký. Takže mám 2 minuty, mám 2 slajdy. Tady jsou další nějaké více specifické výhledy do budoucna. V astrofyzice bychom chtěli stavět vlastní zařízení, kde je lepší klimatické podmínky než tady. Takže to je věc jednání a myslím, že to dokončíme v blízké budoucnosti. Ale důležitější možná je, že chceme se víc připojit do pozorování ESO, Evropské společnosti, a víc do budoucnosti, tak chceme být součástem Rengenova družice Atény, a do té doby, to je něco, které je hodně do budoucna, tak plánujeme projekt CubeSat, to je zajímavý projekt, kde se dá už vysílat do vesmíru malých satelitů za, řekněme, ve srovnání malo peněz, a může se s tím udělat výbornou vědu za jiných, úplně jiné náklady, než jsme zvykli, když se mluví o nějaké družice a tak. Oddělení teoretické fyziky, tam budujeme optickou laboratoř pro demonstraci a využití počítačové holografie. A můj tady příspěvek, tak myslím, že velice zajímavý je, že když nejsme schopni tady na Zemi vybudovat dost velký urychlovač, abychom dokázali vidět něco nového, tak ty nové výhledy, nové poznatky, nové experimenty přijdou se vesmíru. Z pozorování od našich kolegů z astrofyzikální oddělení. Takže bych chtěl nějakým způsobem spojit teoretickou fyziku s poznatky, které dělají kolegové z astronomické části naší skupiny. Já myslím, že to je opravdu budoucnost v fyzice vysokých energií. Takže tam končím. Děkuji.
mám dotaz takový skromný. Snažíte se dělat přehled uplatnění studentů třeba po roce, třech letech, deseti letech, patnáct? Zatím to nebylo. Máme docela dobrý přehled, kde končí naše doktorské studenty, ale ne z té základní studie. A to myslím, že to je chyba. To je nedostatek. To bychom potřebovali občanů. Takže určitě to máme. Něco dělá univerzita, ale nevím. Já už bych vás prosím asi odkázala, že jsou to nechci, že omlouvám se. Paní předsedkyně se omlouvám. Já to neřídím. Já mám jenom strašně krátký dotaz, jakou máte vytipované to místo na tu observatoř s klimatickými? Jižní Africe. Tam je to samozřejmě taky kompromis mezi lepší podmínky a dražší náklady. Děkuji za slovo. Všem přeji dobré odpoledne. Dovolte mi prosím nejprve krátkou vzpomínku. Před 32 lety jsem navštěvoval přednášky pana profesora. Probíhaly právě v této posluchárně. A vzpomínám si na logiku jeho výkladu, na nadšení, které se na nás často přenášelo. Vzpomínám si také na noblesní formu přednášek, která tedy byla tady běžná, to dosud není. Tady toto mělo vliv na mé budoucí směřování a jsem za to panu profesorovi vděčný. Jsem vděčný pořadatelům také, že můžu tady vystoupit s krátkým referátem o výzkumu na našem ústavu. Na rozdíl od pana profesora Fungeho budu přednášet zejména o současném stavu. Začnu o cílu naší disciplíny. Obecným cílem fyziky kondenzovaných látek je poznat a podle možností pochopit s využitím prostředku teoretické fyziky, zejména kvantové mechaniky, to, co se v nich odehrává uvnitř. Jde o uspořádání atomů, o jejich dynamiku, chování souboru elektronů, tzv. Elektronovou strukturu, o reakci na elektromagnetické pole, hovoříme o opici odezvě, kolektivní jevy, jako je magnetismus a supravoněc. Ve fyzice kondenzovaných látek se proplítá teoretický výzkum, experimentální výzkum, aplikace. Jde to vidět na seznamech Nobelových cen. Máme Nobelovu cenu za kvantový objev, za objev integrovaného obvodu a také za teorii supravoněcí. Toto je orientační členy výzkumu na našem ústavu. Čtyři oblasti výzkumu, rentgenová strukturní analýza, studium optické odezvy, teorie kondenzovaných látek a biofyzika. Na další stránce je to rozepsané trošku podrobněji. Zabýváme se polovodičovými heterostrukturami, organickými polovodičemi, topologickými izolanty, přejedu dál potom dále třeba biomolekulami, supravodiči, vývojem teorie supravodivosti, systémy se silně korelovanými elektrony a tak dále. Tady mám vyjmenované nejvýznamnější zahraniční spolupráce. My spolupracujeme s Keplerovou univerzitou v Linci a posledních 6 let z RTH v Cíliku uvidíte příklad této spolupráce s univerzitami v Tübingenu a v Stuttgartu, s Grenoblem, s univerzitou v Friburgu, s ústavem Maxe Plancka v Stuttgartu, Jagellonskou univerzitou v Krakově a Technickou univerzitou v Vídni. Kdybych udělal plánek, bylo by vidět, že to je pěkně střední Evropa, tady kolem dokola. Tak. Tady mám posun výzkumných oblastí, včetně výsledku z nedávné doby. Pokusím se o takový průlet nebo přelet tady těmito oblastmi. Pojdu po povrchu, chci, abyste si udělali představu o tom, co se u nás dělá. Kdyby někoho z vás, kteří mohli podobný, nechce na mě prosím po přednášce vrátí a odkáží ho na kolegy, kteří se tím zabývají. Začínáme u rentgenových témat, proto přehled difraktometrů, které na našem ústavu máme. Tak tyhle ty tři jsou starší, už máme ústavu další dobu. Tady jsou dva moderní difraktometry v Jigaku. Jeden je přímo na ústavu, druhý je v laboratoři CITECHu. V levé části jsou 101 generové záření, v hodním případě klasická rentgenka,
v případě rotační anoda, uprostřed je umístěný vzorek, na pravé straně detekční rameno, do které se může pohybovat vertikálně i horizontálně. Ten difraktometr na cyklu dovoluje i tady tohleté konvulce, to je grafitová kopulka, provádět také vysokoteplotní měření. Dostávám se k prvnímu okruhu, který se týká germániových mikrofilíčků na substrátu. Jednou z výzev moderní mikroelektroniky je integrace výškově přizpůsobených materiálů na jeden substrát, tak aby na jednom čipu mohlo být více typů vzdušních součástek. Ve skupině profesora Kennella na ETH se podařilo připravit toto. Nebudu teďka zabíhat do toho, jak. Máme křemíkový substrát a na něm takovéto germániové pilíčky. Výška pilíčku je v řádu desítek mikrometrů, horizontální rozměry v řádu mikrometrů. Ty pilíčky se nedotýkají a až na tu oblast rozhraní před substrátem jsou téměř bez defektů. Představují si kolegové z Curychu, že bude s pomocí těchto lesičků, pilíčů, které máme být možné připravit nové detektory jelgenového záření s vyšším rozlišením. Klíčový moment je, že je kontaktovat každý z těch sloupečků zvlášť. A kolega Medoňák se zabývá strukturní analýzu těchto pilíčků. Pomocí Fresnelovy čočky může fokusovat jelgenové záření na jeden konkrétní pilíček, studovat difrakci na jednom pilíčku, snímek z jednoho z oblasti jednoho pilíčku a rekonstruovat z výsledku tvar toho mikropilíčku, ten je vidět už v elektronovém mikroskopu. Zrentgenem vidí dovnitř, jak jsou ty vrstvy deformované, rozložení defektu a podobně. A další okruh. Našel oddělení se kolega Novák, s doktorem mě zabývá výstupem organických polovodičů. To je, to jsou polovodiče z organických molekul, jednoduchý, tady máme příklad diindenotarylén, jsou to molekulární kyseliny nebo amorfní látky z těchto molekul, jíst než využívané pro součástky OLED, pro obrazovky, které mohou být ukřivené, mají nižší spotřebu elektrické energie a sní se o mnoha jiných aplikací, aplikacích fotovoltaice například schematicky, tak ten obrázek božku. Kolega Novák zabývá přípravou takovýchto dostev organických polovodičů a strukturní analýzou, studiem toho, jak to roste. Toto je zařízení, které patří univerzitě v Tübingenu, slouží jednak pro přípravu dostev. Tady z téhleté cely jsou nanášeny organické molekuly na povrch, jednak pro studium struktury. Toto je bázi, který je kolegy Novák mám. Když na substrátu není nic, tak se ten výrobní svazek prostě odrazí, máme obyčejný odraz. Pokud přerostá vrstvo organických molekul, tak přibude rost ty, ten obraz je komplikovanější. Tak se zase zjednoduší, když máme celou vrstvu, při nárůstu další vrstvy ten rentgenový rost vypadá jinak. A z obrázku je možné usuzovat na to, jakým způsobem se vytváří v jednotlivých fázích postupky organické molekuly. Další okruh. Několik kolegů z ústavu Ondřej Cahárka, Kupolka a další se zabývají tzv. Topologickými izolanty. To jsou materiály, které mají velmi zajímavou disperzní relaci povrchových svahů. Vypadá takhle. Tady máme jednu složku vlnového vektoru, druhou složku, to je znázornění disperzní relace. Hovoříme o Dirakovu kuželu, vzhledem k podobnosti s disperzní relací superrelativistických elektronů. Velmi část kuželu, velmi část kuželu. Zajímavé je to, že elektrony, které mají elektronový vektor, se pohybují se spinem dozadu, ty, které mají elektronový vektor, se spinem dopředu. Spin je propojen s pohybem dráme prostoru. Vznikají tak elektronové stavy, které jsou schematicky znázorněné na tom balíčku. Máme vlnu, která obíhá takhle dokola po povrchu se spinem nahoru, v protisměru se spinem dolů. Vlastnosti tady těchto stavů jsou podobné vlastnostem tzv. Hraničních stavů kvantového polova efektu a pro jejich nástroje popis se užívají nástroje topologie, z toho důvodu topologické izolanty. Mají také řadu vlastností, které by mohlo být
možné v budoucnu použít. Kolegové u nás se zabývají strukturní analýzou, spektroskopií, fotoemisní spektroskopií, která umožňuje vidět pásy, vidět nakonec ten diarku v kožách. Takhle zhruba vypadají struktury roviny bismutu a telluru, se střídají skvělé difrakce, je možné zjistit, jak jsou ty roviny přazené s sebou, jaké jsou tam defekty a podobně. To je kolmá difrakce na struktuře, kterou vidíte zde. To je obrázek pásové struktury získaný uhlově rozlišenou fotoemisí. Je tedy vidět ten Dirachův kůže, tedy tahleta část z první relace. To je tedy tohle. Kromě toho jsou tam vidět objemové stavy, které jsou takové nesouvisí. Objemový vodivostný pás a oleční pás. Tedy s tímhle tím si dělají naši biofyzici s modelováním struktury biomolekul pomocí klasické molekulové dynamiky. Jedna molekula, třeba tady segment molekuly RNA, obklopená v tomto případě molekulami vody, je reprezentována souborem bodů, atomů, interagujících takto. To je klasický výraz pro potenciální energie soustavy. Máme tam energii spojenou s délkami, vazeb, uhlí a podobně. Z těchto simulací jde zjišťovat rovnovážné konfigurace a také, jakým způsobem ty molekuly vybrují, natáčí se v prostoru, reagují do nějaké biologie podobně. Tady je příklad dalšího výsledku, kde tady je vazbu molekuly vody na molekuly tryptofanu, která je součástí proteinu, které moji kolegové studují. To je takzvaná pepřidová páteř, tedy ta špageta, božské špagety. Mezi upojená molekula tryptofanu a molekula vody se naváží takto, nebo takto, podle toho, jaká další aminokyselina je na tu peptidovou páteř navýšena. Jenom jako příklad. Dostáváme se k tady oxidu přechodových kovů. O co tady dá, co cílem? Mikroskopický popis magnetických a transportních vlastností na úrovni efektivních modelů. A co pak se zase jde o to, co se uvnitř děje. Je potřeba začít pohled po struktury, identifikací relevantních iontů, stupňů volnosti, konstrukcí efektivních modelů, řešením problémů analyticky nebo numericky. Tady mám ukázaný příklad. Toto je struktura tzv. Sodíkového hydrátu, sodíky i jiné kyslíky. Ukazuje se, že sodíky a kyslíky mají v tom problému pasivní roli. Důležité jsou tam lidia, které vytváří tzv. Voštinovou říž, jako včelí pláste. Na jeden atom iridia připadá jedna díra. Není tady ale dobrým kvantovým číslem spin, díky silné spinorbitální interakci, ale izospin. Takže na každém atomu iridia můžeme mít díru s izospinem nahoru, tady je výtvarné z názvy digitálního stavu, nebo izospinem dolů. Kolega Chalovka se zabývá výpočtem spinových struktur a dynamiky spinu. Tady takových iridiátech. Spin na současných místech. V sousedních místech interagují Heisenbergovsky, ale je to ještě trošku komplikovanější. Přibývá tam tzv. Kitajerův člen, který nemohou nyní vysvětlovat. To jsou takové dopadové fázové diagramy. Máme dva relevantní parametry, protože jeden má charakter úhlu. Fázové diagramy proto mají tvar kolečka a vyskytují se tam antiferromagnetické, ferromagnetické fáze. Cikca, kde ty spiny se střídají. Z fáze, kde máme spinové míry a podobně. Úhly spinovou vůči té rovině voštinové také mohou být různé v závislosti na fázi a nastavení rovných parametrů. Jiří Chaloupka je v této oblasti průkopníkem pro zajímavost, ten první článek z PRL má před 400 citací po 8 letech. Další okolí výzkumu, potom mluvím se kvantových teček. Kvantové tečky jsou postupky ledvě v řádu nanometru, desítek nanometru. Tady vidíme kvantovou tečku jednu s jiným brzem jedu na dálém brzem jedu lesíček kvantových teček, který je přes tému, kde z toho vidět rozdíl. Nanometr v tomto směru, desítky v tomto směru. Klíčovou vlastností je to, že elektrony i díry jsou lokalizované uvnitř tečky. Je schematicky vidět zde. Základní znak elektronů vydělení. Pro kvantové tečky druhého typu tak není. Tam sedí elektrony uprostřed a díry jsou rozvedle venku.
toto předpověděl Petr Janovský před 8 lety, předpověděl také, že fotoluminescence, které teče, se bude posilovat vyšším energiím za vstoucím výkonem buzeny. A to předloni potvrdili, ono to bylo publikované v Scientific Reports. Luminescenční signál při výchozím výkonu, při vyšším výkonu, jak přibývá děr a elektronu, tak vzhledem ke kolombovské interakci, které geometrii, dojde k vyšším energii. Dostávám se k optickému tématu, který jsou elipsometry, s kterými kolegové spektrocytici Adam Duboka, Josef Míliček a další pracují. Tady tyhle typy jsou komerční, proveditelnou oblast a blízko infračerveno. Tento spektrometr komerční není, byl vyrobený tady dne a takových spektrometrů je na světě několik, kde se počítat na prostech jedné ruky. Kolega Duboka se zabýval optickou odezvou tzv. Kobaltitů. To asi přeskočím, abych potom to moc nehodil. Takováhle optická spektra. Dostal rána čas vodí bez těpstu. Povídá absorpci. Kobaltitek se pod krýhle teplotou dramaticky zvětší do teploty. Odpor klesá teplej. A to je vykompenzováno změnami na vyšších energiích. Usuzujeme z toho na té spinový stav kobaltu a jak dochází k ferromagnetismu v kobaltitech. Poslední příklad. Kolegové se stalo zejména profesor Kundejček, Konzvěcí a další spolupracují s firmou Onsemit. Rutinní části této spolupráce je měřit louštěk polovodičový vrstec. To už se tedy dělá dlouho, si to všichni znáte i v praktiku, nějaké takové úlohy máme. V kontextu grantu TACHE, které máme s Onsemi, bylo potřeba tuto metodiku nechat certifikovat. Proto udělali kolegové u nás teď tohle. Jak zarečí stankové vrstvo nitridu, vyleptá se loužek, skoreček. Že tak toto dopadne, to je plocha, která je přikrytá nitridem, to je čistý substrát. Pak je měřena odrazivost na těch pokrytých plochách, spektrální závislost odrazivosti, z které fitem vyjde loužka. Poměrně rutinní postup. A toto bylo potřeba nechat prověřit, zda to je v pořádku v meteorologickém ústavu. Že tady tahleta redakční struktura byla předána do Českého meteorologického ústavu, kde směřili na tomto skorečku v tomhle směru, jak odpěr vypadá pomocí AFM. Dělat AFM cestuje tamhle směru a registruje tady ten profil. Okolo toho skorečku je plno špiček, nějaké špíny nebo čeho, ale hloubka skorečku je okolo 210 nanometrů, tak jak má být. A na základě tohoto měření, o něco méně přesného, než to měření u nás, byl v naší skupině možnou udělen certifikovaná metodika. To je jenom pro zajímavost. Tak, myslím, že jsem teď vyčerpal čas. Děkuji vám za vaši pozornost. Příležitost promluvit tak ctihodnému auditoriu. Já mám oproti svým předřečníkům tu výhodu, že nejsem ředitelem žádného ústavu. To, že zde stojím já a nikoli pan profesor Černák nebo pan profesor Vašna jako ředitel, zástupce ředitele našeho ústavu, je v tom, že oba jsou aktuálně na zahraniční služební cestě, navazují plodné spolupráce. Takže já můžu odlehčit naše téma o to, že budu mít ne nějakou těžkou fyziku, ale spíš několik obrázků ze života na našem ústavu. Náš ústav je patrně asi největším ústavem fyzikálním na naší přírodovědecké fakultě. Máme víc než 70 zaměstnanců a víc než 30 doktorských studentů rozmístěných v tomhle krásném areálu, právě v tom patře, v kterém se teď nacházíte, ve dvou patrech pod ním a ve vedlejší budově.
A pokud bych měl hovořit o rozvoji našeho ústavu, tak na něm se nejvíce podepsalo to, že se nám podařilo získat poměrně štědrý evropský grant, projekt na vznik regionálního centra pro plazmové a nanotechnologické úpravy povrchů, který nám umožnil v průběhu uplynulých 5 až 7 let pozvednout kvalitu našeho vybavení i naší vědecké práce poněkud dopředu. Tak jak se prezentovalo u ústavu přede mnou, také my se snažíme zapojit do naší spolupráce spoustu zahraničních partnerů, a protože naše centrum je a bylo založeno asi před 60 lety jako centrum aplikovaného výzkumu využití plazmatu pro nejrůznější účely, tak našimi partnery jsou jak průmyslové podniky, které se snaží přebírat technologie, které pro ně vyvíjíme, tak také akademičtí partneři, s kterými máme projekty na využití plazmatu. Takhle byste naši laboratoř asi nikdy neviděli. Já si myslím, že tyhle ty žánrové fotografie jsou krásné, ale každý, kdo někdy byl v laboratoři, ví, že ten pořádek tam asi tak 5 vteřin před tím, než se cvakne ta závěrka, a 5 vteřin poté, a poločas rozpadu je poměrně krátký. Nicméně mi to umožňuje ilustrovat to, že jsme do našich laboratoří díky tomu velkému projektu byli schopni zakomponovat jak plazmové technologie vlastní výroby, které ukážu, tak ale zejména jsme se vybavili současnými soudobými plazmovými technologiemi, které se používají v průmyslu. Proč to děláme? Děláme to z jednoho prostého důvodu, a nehledejte zatím nějakou úžasnou obří vědu, tak jak jsme byli dosud tady představováni. Ten důvod je jednoduchý. Plazmové technologie jsou klíčové technologie pro veškerý průmysl, který nám umožňuje mít tady dataprojektor, mít tady displeje a podobně. A tyto technologie jsou velmi dobře prozkoumané v oblasti mikroelektronického průmyslu a podobně. Ale ukazuje se, že jejich celkem velký potenciál, který dosud není příliš prozkoumán, se týká využití v oblasti všedního života. Jsem čestným otcem, a proto vím, že pro mé dítě nejlepší plenka značky XY, protože ten zadeček je potom nejrůžovější. Ale odhlednuli od tady tohoto, řekněme trošku pejorativního, ze všeobecnění naší vědy, pak tady na obrázku vidíte největší plazmové pole atmosférického plazmatu minimálně ve střední Evropě. To zařízení má příkon asi 30 kW a umožňuje opracovávat netkané textily o šířce 1 metr, rychlosti asi 100 metrů za minutu. K čemu by to mohlo být dobré? Právě to, že se nám snaží výrobci říci, jak důležitá je intimní hygiena pro náš život, znamená, že například plenky a podobné výrobky, které jsou vyráběny z netkané textilie, protože to je nejlevnější materiál na trhu, který je k dispozici, tak tento materiál je například pro vodu nepropustný. A nejen tedy pro vodu. Což samozřejmě je trošku problém. A řeší se tak, že místo toho se tam nanáší surfaktanty, což také není příjemné, ani ekonomické, ani ekologické, a už vůbec ne přívětivé vůči lidské pokožce. A aplikací plazmatu na takovýto materiál jsme schopni dosáhnout toho, že ten materiál bude hydrofilní, bude propouštět vodu bez aplikace jakékoliv chemie, a to permanentně. Nebo další klasický průmyslový problém je sklo. Čisté sklo není nikdy čistým. Nejlépe se to pozná tak, že pro průmysl je čisté sklo, které je vysoce hydrofilní. Toho jde dosáhnout všelikými způsoby, akorát ne chemii. Protože ať použijete jakoukoliv chemickou látku, tak vždycky na té chemické látce ulpí tenký film, který
tu povrch toho skla znečistí. To, jak sklo očistit, můžeme dosáhnout například tím, že na již dobře vyčištěné sklo aplikujeme atmosférické plazma a toto vlastně odbourá poslední organickou vrstvu na tom anorganickém materiálu. Tady je nám takový zajímavý graf, jak se vyvíjí smáčivost různých materiálů po té, co jsou vystaveny účinkům plazmatu, a mnohde je to velmi markantní. No a na tomto je vlastně založena celá jedna část našeho ústavu, kde ty průmyslové atraktivní technologie se snažíme výrobcům a dodavatelům různých zařízení a různých materiálů nabídnout, aby si mohli ten svůj, to své portfolium poněkud vylepšit. Například tady je plazmový nástřih tenkých vysoce hydrofobních vrstev na hraný parket, aby se vám už nestalo, že když si rozlijete kafe v vašem obýváku, takže musíte potom po nabobtnání většího množství parket měnit celou podlahu. Tady vám už to kafe nezateče. No a samozřejmě není to jenom otázka toho, aby jsme si hráli s nějakýma plazmovýma žehličkama v laboratoři, ale je potřeba k tomu přistupovat poněkud fundamentálněji, takže výsledky naší práce jsou samozřejmě výsledkem také pokročilé diagnostiky plazmatu, zejména optických metod. Vidím tady kolegu Tomáše Hodera, který se zabývá v podstatě pikosekundovou spektroskopií stavu v plazmatu a na základě pokročilého modelování se snažíme usuzovat o procesech, které tam probíhají, aby jsme mohli taky ty zdroje, které pak vyvíjíme, nějakým způsobem řídit a přizpůsobovat těm aplikacím. No, trošku fušujeme i biologům do řemesla, takže i takovýto plazmový medusky se nám občas vyskytují v našich laboratořích. Toto je vývoj v heliu za atmosférického tlaku a je to taková ukázka toho, že i fyzika plazmatu může být zábavná. No, zakončím to velmi jednoduše, aby jsme mohli zjistit, že vůbec jsme schopni v tom průmyslu těm firmám a lidem pomoci, tak jsme vybaveni poměrně značně všemi dostupnými typy povrchových analýz, ať už je to rentgenová, elektronová analýza, AFM, různé tribotestry od nanonewtonů až po desítky newtonů. Myslím si, že není potřeba zatěžovat vás, pokud byste chtěli se zjistit, co přesně máme a případně s nějakým způsobem s námi interagovat. Je to poměrně nejjednodušší cesta podívat se na naše centrum CEPLANT, kde ty přístroje máme prezentovány. No a nejen vědou živ je člověk, tak i ty sociální vazby jsou důležité, takže pořádáme i mezinárodní konference, na kterých jsme tady minimálně dvě za posledních 10 let mezinárodní dělali a těch národních to ani nespočítám. No a děkuji za pozornost, děkuji za to, že jste vážili cestu u příležitosti jubilea pana profesora, a chtěl bych předat slovo zástupci pedagogické části našeho ústavu, panu docentu Bochníčkovi, který vám může říct o to, jak se staráme o naše studenty. Vážené kolegyně, vážení kolegové, já se omlouvám, já nenaplním to, co jste slyšeli od kolegy. Já jsem si připravil příspěvek trošku jiného charakteru, než byly ty předchozí. Já jsem požádal organizátora konference, jestli bych mohl vystoupit s krátkou osobní vzpomínkou na profesora Černohorského. A dovolil bych si tu osobní vzpomínku pak doplnit i o nějaký malý fyzikální komentář, který se k té vzpomínce bezprostředně váže. Muselo to být někdy v říjnu roku 1981. Já jsem seděl někde tam, kde jste byli, kde teďka jste vy. A tady stál profesor Černohorský a učil vás mechaniku.
A také vykládal o pohybových zákonech a o počátečních podmínkách. Také uváděl tento příklad. Když vyhodím pádřík, tam každý opustí moji ruku, tak už je vnějšími silami, či v podstatě tíhou, určeno, jak se vydá pohybovat a kam i v jaké poloze spadne. A pokračoval dál. A podívejte, kočka, ta tam tak není. Ne? Kočka vždycky dopadne nohama na zem. Jaké vysvětlení tady tohoto? Vysvětlení na bílé dní. Kočka není kvádří. Nám připadlo jako velmi vtipné. Ale léta jsme to vzpomínali. A já to vzpomínám dodnes. A dokonce ta vzpomínka je tak živá, že ji sděluji. Já mám přednášku fyzika v živé přírodě, pro tam chodí asi 150 až 150 studentů, převážně nefyzikální obor. A 12 let ji vykládám. A těchto 12 let vždy dojdu k místu, kde povídám o pohybových zákonech a počátečních podmínkách a říkám ten stejný příklad. A pak promítnu tady tento nápis, který vždycky zbudí mírné pobavení. A já ho doplním tím, že vlastně vzpomínám na to, jak profesor Černohorský mě učil a mé kolegové spolužáky učil mechaniku v této místnosti a vnímám to jako jakousi poctu mému učiteli. No a to byla ta vzpomínka. Teď prosím to fyzikálně, ten malý fyzikální doplně. Nechme zatím kočku. Věnujeme se něčemu, co bude trochu jednoduššího než kočka. Něco, co leží, něco mezi kvádříkem a kočkou. Mezi kvádříkem a kočkou může být třeba Aleš Valenta, olympijský vítěz v akrobatickém lyžování. Podívejme se, co dokáže Aleš Valenta. Co dokázal, toto je tedy olympijský skok, který mu zajistil zlatou olympijskou medaili. Že jde o to, že chce-li provést nějaké salta vruty v tom letu, tak musí získat nějaký moment hybnosti, se kterým potom zaletu manipuluje. Ten moment hybnosti získala jednak teda tvarem toho můstku a jednak tím, že se dokud ještě v kontaktu s tím můstkem se takhle torzně začal otáčet. A pak jak letí, má ten moment hybnosti k dispozici a už jen manipuluje prostě využívat moment hybnosti a jakými si malými pohyby rukou, jak si ovládá rotace, tak aby provedl tolik těch vrutů a salt, tolik je potřeba, dopadl zpátky na nohy. Jeho tělo je nehybné, téměř nehybné až na ty ruce. To jsou pravidla toho sportu. Takže vlastně, ale jistě těmi rukama toho nedokáže ovlivnit ten let. Ale, takže spíš tedy to je tak, že ten skok je takový vhodně hozený kvádřík, který je vhozen z takových počátečních podmínek, aby vykonal ty obraty a ty salta vruty a dopadl správně. Takže v tom, na té cestě od kvádříku ke kočce je Aleš Valenta spíš blíž tomu kvádříku. Kočka, ta dokáže mnohem víc. Aleš Valenta a jeho sportovci tohohle druhu léta trénují. A ten svůj výkon dělá za to definovaných podmínek. Mají definovanou tvár toho, hledají, odkud celý rozjet, aby získali tu rychlost. A takhle se to naučí. Dlouholetým tréninkem. Kočka, ta zastěňuje schopnosti Aleše Valenty. A ta za jakýkoliv podmínek, asi ne za jakýkoliv, ale za většiný podmínek, nepřipravena, dokáže dopadnout nohama. Ale vlastně kočka toho dokáže ještě mnohem víc. Na první pohled se zdá, že kočka dokáže něco, co je ve sporu s fyzikálními zákony. Kočka se otočí, i když se netočí. Když to řeknu trochu, jaksi fyzikálněji, že kočka je schopna se otočit i s nulovým momentem hybnosti. A to, že to dokáže, to je jasné, tady z tohoto vína. Kočka na skrydu a otočí se, takže po celou dobu letu má nulový moment hybnosti. No jak to dělá? Toto je prosím model kočky, který používám v té přednášce. Toto je, to žluté je bříško, to bude důležité. Že toto je její startovací pozice. A ona si může dělat akorát ty pohyby, které dovolí zápas zachovat tu hybnosti. Takže může třeba takhle rotovat proti v opačném směru a takhle se může sklápět. A teď, když spojí ty dva pohyby,
takhle zarotuje, že takhle zarotuje a takhle se skopí, rotace a skopení, tak podívejte, jak to dopadne. Má příško dole, otočila se. Když v každém okamžiku, a tak asi muselo být, my máme hybnosti nulový. Ještě druhou možností, druhý způsob, jak to první kočka, tuším, že to dělá tady tímto způsobem, mám tam ještě jednu kočku nafilmovanou. Ta to dělá trošku jinak, aspoň se mi zdá, že to se dělá trošku jinak. Toto jsou packy, přední a zadní, přední a zadní packy. A teď tedy udělá to, že, teďka bych to nepopletl, že přední, že zadní packy, pardon, teďka vidíte, už toto je slabé místo, tak. Tak, přední packy sklopí k tělu a zadní natáhne. Tady k těm packám patří ocas, tedy hraje důležitou roli. A takhle se otáčet může, že to je povolené. A když máte přední placky skloněné a zadní jako natažené, tak když se otáčí takhle proti sobě, tak ten úhel, který se otáčí ten předek, je větší než ten zadek. A ty to prohodí. Ty přední placky natáhne a zadní sklopí. A vrací se zpátky, ne? Vrací se zpátky, já se to, myslím, přehodil, že? Teď sklopí přední placky natočí zadní a ocas, a teď, když se vrací zpátky, tak se to přehodí otáčí rychleji, protože má tato část těla kočky menší moment setrvačnosti. Tady mám tedy zápěr druhé kočky, to je kočka číslo 2, která to dělá, myslím si, nějak takhle, aspoň možná kombinuje ty postupy nějakým způsobem. Packy k tělu. A mám tady ještě jeden záběr, který to je tatáž kočka, ten špát, který teda je možná lépe vidět. Takže takhle je to packy k tělu. Pak takhle dělá packy k tělu, přední otáčí, zadní jsou natrčené, a teď přední packy vytáhne a ty zadní přitáhne, že přitočí kose otáčení. Nakonec ta kočka to dělat tak nemůže, vemte si, kdyby to dělá jako Aleš Valenta, to by nešlo. Protože by musela, jak musela analyzovat tu situaci, když takhle pohne packou, tak o 2 metry níž dopadne nohy, ne? Tak prostě musí otočit ráz na ráz. Pak už padá jenom takhle, tak noha dopředu. Nakonec tu druhou metodu já mohu velmi demonstrovat na tady téhle té točně. Já se taky dokážu otočit s nulovým momentem hybnosti. Podívej, když já udělám tady toto, teďka jo, udělám tady toto, takhle se natočím, teď přitáhnu ruce k tělu a ruce vrátí. Protože se tělo se vrátilo zpět o menší úhel. Zase natočí, takhle a vrátí. Natočí, takhle a vrátí. Otáčí se. Takhle žádně nemusím dělat ani takhle. Já to mám udělat tak, jak to já i profesor Černohorský, který to stál na stole, což bylo mimořádně intenzivní. Podívejte, já když tak otočím, zastavím, tak jsem se otočil, prostě já roztočím část svého těla, otočím to na jedním směrem a zbytek se otočím druhým směrem, ne? Otáčím se s trvalým momentem hybnosti. Trošku mi kazí tření v té točce. Možná jste zažili nějaký malý závan tajemna, že točka dokáže něco, co je ve spolu s fyzikálními zákony. A to, že vlastně to fyzika je to stejné, co jako tento jednoduchý školský experiment, možná přivodilo nějaké zklamání. Myslím, že hlavní emoce by měla být spokojenost z toho, že fyzika je základně zachovány a ani kočka jakoby šikovaná si nic nezmůže. Děkuji vám za pozornost. Tak tu Julius Kučík napsal právě pro naše složení pro 2 klarinety a fagot. Ale nám to samozřejmě může připadat, že toho je málo a my se snažíme o to si ten repertoár zvětšit. Máme už asi 120 kousků v těch trích.
A nejen to, že vykrádáme ostatní tria, která byla složena pro tři jiné nástroje, ale my jdeme ještě dál a totiž, že se pokoušíme o to zpracovat i podstatně složitější celky a jedním z nich bude to, že vám teď zahrajeme známý sextet z Prodané nevěsty, kde kromě šesti lidí ještě hraje orchestr. Ale přesto to doufám poznáte. A to kvůli tomu, že jsme zde vymodelovali vlastně tu situaci takovým způsobem, že jsme si vybrali jenom to, co je důležité. Takže současnost toho té naší výuky. Tady jsou výsledky
po letech od roku 2013 až 2017 podzimního semestru předmětu mechanika, termika a molekulová fyzika. Nahoře jsou počty studentů, kteří je absolvovali, respektive měli absolvovat. Tady je vidět klasifikace A, B, C, D a tak dál. A červený sloupeček jsou ti, kteří se k té zkoušce vůbec nedostali. Takže kdybych měla říct, jaká je perspektiva, tak můžu skončit, jo? Protože si každý dokáže nějakým způsobem extrapolovat. To je předmět takzvaná velká mechanika, pak ještě máme malou. Tam ta tendence vypadá zdánlivě líp, ale příšerná je ta absolutní hodnota už od samého začátku. Abych se vrátila k tomu, co říkal kolega Unge, že je rád, že máme velmi dobré studenty, kteří nakonec dobře dělají tu vědu, tak tím, co tady ukazuju, to vůbec nepopírám. Když si vezmete ten celkový počet, tak zjistíte, že nakonec do těch výsledných ročníků projde třeba těch 20 studentů. V minulosti, když se bralo 20 studentů, prošli skoro všichni. To znamená, že ten problém je v tom, že pracujeme od začátku se studenty, kteří tu fyziku možná ani dělat nechtějí. Jinak by přece aspoň tou vlastní prací mohli dosáhnout toho, že by ten odpad už před zkouškou nebyl tak velký. Také tady tato strašná výška těch červených sloupečků a ta tendence je způsobena opět tím, co říkal kolega Unge, že nechceme ustupovat z těch našich požadavků. Nechceme, stejně ustupujeme a rádi bychom už, aby tady to ustupování někdy začalo stagnovat. Takže teď tady vidíte, jaká je situace a uvidíme, zda se nám postupem doby podaří něco s tím udělat. Ještě mám tady takovou jednu zajímavost. Existuje matematický test na Massachusettské univerzitě, teda Massachusetts Institute of Technology, kde studentům, kteří přichází do prvního semestru, dají 20 úloh na 90 minut takového testíku středoškolského. Vidíte sami, že to je velice lehoučké. Já jsem udělala takový pokus se studenty, bylo jich 31 zapsaných do prvního semestru základní matematické metody ve fyzice. Dala jsem jim na 20 minut na kolik? No asi prostě ten poměr byl takový, aby to odpovídalo, měli na to 25 minut a těch 7 úloh. A tady vidíte v první části úlohy 1 až 7, předtím byly promítnuté takové ty lehké, jak dopadly, kolik studentů udělalo tu úlohu dobře. Nejhůř dopadl ten jakýsi graf funkce 1 plus x na druhou lomeno 1 minus x na druhou. Taky dost špatně dopadly tam ti rybáři, kteří si půjčovali loď, pak dva odpadli, zdražilo se jim to o 10 korun, tak já bych myslela, že takový lepší žák, možná i základní školy, by to udělal. Tam to vede na kvadratickou rovnici, takže toto bylo pro mě překvapující. Tady je naopak zase student, kteří měli správně N0 úloh od 0 až do 7, a pěkné je to, všech 7 úloh správně měl jediný student, a to byl student učitelství fyzika chemie. Takže to je jenom taková ukázka, jak teda to vypadá teď, konkrétně jak to vypadalo v pondělí. Tady máme takové perličky z těch řešení, že? Jedna polovina krát 10 na minus prvou jsou dvě. Tady tohle by jako ještě šlo, to by si člověk dokázal nějak vysvětlit. Ale jak ten tady laboroval s tou odmocněnou sítí? No a teď teda trošku vážně. Myslím, že ty příčiny toho poklesu, jakési úrovně, jednak tkví v té středoškolské záležitosti, kde je velice omezená dotace fyziky oproti, já nevím, před 20 lety, možná ještě před více lety. A učebnice fyziky jsou jednak fyzikálně nesprávné na mnoha místech. Jednak si myslím, že jsou napsány tak, že musí nutit učitele i studenty. To se místy prostě nedá číst. Fyzika je nezajímavá. Jsou ještě samozřejmě učitelé, kteří dovedou tu fyziku oživit. Když tady Zdeněk říká něco osobního, ale k věci, já řeknu něco osobního z rodiny. Jedna z mých mnoha vnuků nesnáší školu. Permanentně nadává na Marii Terezii,
A ty radši ze všeho chodí ke koním a to jí nebaví ani na těch koních jezdit, jako kolem nich uklízet. A přišla ze školy a říká, babi, mě tak strašně baví fyzika. No já jsem myslela, co to teda bude, ale skutečně popisovala, jak učitel učí a bylo to diametrálně odlišné od toho, na co jsme zvykli. Tak to jenom taková perlička, že třeba ten student fyziky, chemie bude jednou také takovým dobrým učitelem. Tady ukazují další příčinu, abych nekritizovala jenom tu střední školu, toho jakéhosi poklesu nebo úrovně u bakalářských zkoušek, kterou teda neomylně pozorujeme. Léta 66 a 69. Je to teda strašný letopočet, ale to jsem byla v té době v prvním až třetím ročníku. A tak tady bylo rozdělení základního kurzu obecné fyziky. Vidíte, že mechanika, molekulová fyzika, termika, elektřina a tak dále, takové ty základní složky, jak byly dotovány kontaktními hodinami, přednáška, cvičení, a to všechno bylo povinné, což je podstatné. Teďka není povinné skoro nic, no, možná je to úplně jedno, protože ono to úplně tak nějak jakoby ubilo. My teď máme velkou mechaniku, nebo velký kurz obecné fyziky, který vypadá dost stejně, jenomže z něho fakticky úplně vypadla ta termika. Ona se učí jako součást tady toho prvního, té první disciplíny a vyjde na ní tak asi 4 týdny. A potom ta malá fyzika, což je obsahově jakoby to tež, ale počet konstantních kontaktních hodin je tam menší, poloviční. No a měly by se požadovat stejné výsledky, což samozřejmě nejde. To je jakoby ekvivalentní pro získání toho diplomu nebo přístupu k té bakalářské zkoušce. Čili některé obory fyziky mají jenom toto. A když se podíváme, 28, 17, je to velký rozdíl a ještě je to nepovinné. Co to je mě znamená, ta malá? No tak je tam hodinový, nemůžeš si úplně vybrat, ale některé fyzikální obory mají předepsánu tuhle. To se teď změní, to platí do roku 17, jak jsem ukazovala. Tady je to podobné v teoretické fyzice, zase nebudu to příliš komentovat. Toto jsou ty staré ročníky, celkové penzum teoretické fyziky. A tady zase, když se podíváte na to, čemu se říká malá, tak je to jasná disproporce. Takže naučit si třeba kvantovou mechaniku v rozsahu 2/2, tak tu kvantovou mechaniku nikdo nebude pořádně umět. V bakalářském repetitoriu máme zkušenosti, že když opakujeme ta témata, tak když dojde na Schrödingerovu rovnici, tak ji sotva umějí odkreslovat. Tak, já teď jenom k tomu teda, toto samozřejmě ten obecný postesk se netýká všech studentů, zdaleka ne všech. Právě ti, kteří jsou dobří, kteří chtějí pracovat, dostanou se do těch vyšších ročníků, tak z nich to jsou potom ti, které tady bych řekla chválil kolega von Umbel. I když u té magisterské zkoušky také jsou někdy špatné výsledky, ale je to opravdu, jakmile se to pročistí v tom prvním ročníku, je to lepší. Připravujeme, nebo už jsme zahájili hlavní změny od tohoto školního roku. Já je tedy nebudu tady komentovat podrobně, jenom zde stručně. Především se osamostatní termika a molekulová fyzika, i když ne v takovém rozsahu, jak by byla potřeba, stane se tak na úkor mechaniky. Dobře, ale bude to samostatná disciplína, bude to nějak skoordinováno. Velká a malá teoretická fyzika zůstane, ale budou to zase disciplíny kvantová mechanika, termodynamika, statistická fyzika a tak dále. Bude tam ta takzvaná malá, bude určena pro učitelství, kde teda bude ten výklad, bude respektovat potřeby těch budoucích učitelů. A i když ten hodinový rozsah nebude tak velký, jak bychom si možná někdy přáli, a jak taky byl před lety, tak tím, že učitelé právě v tom omezeném rozsahu na střední škole nepotřebují tolik těch znalostí, nebo tak velký nadhled nad těmi znalostmi, a výklad bude nově přizpůsoben právě jim, tak se domníváme, že se to poněkud zlepší. Dále se změnila koncepce podpůrné matematiky, což je také slabý článek právě té výuky fyziky, jak jistě mnozí moji kolegové potvrdí. Ty změny jsou obsaženy v žádosti o institucionální akreditaci, měly by oficiálně platit od roku 20, ale
tady nový garant bakalářského studia, kolega Mozar, mluvil s ostatními řediteli, že začnou být realizovány už od tohoto školního roku. Teď poslední věc. Jestliže mluvíme o současnosti a perspektivě, tak se musíme vrátit taky k historii. Obrázky, které vidíte, jsou v podstatě současné, tak staré 10 let. Ale když si odečtete od mých dnešních 70. toho půlstoletí, kdy jsem tedy byla začínající asistentkou, tak tady existovalo v tom prvním semestru takzvané konzultační cvičení. Konzultační cvičení znají ti středního věku, řekněme, tamhle se dívám na některé své studenty. Nebudu tady popisovat, jak to probíhalo. Podstata byla v tom, že studenti řešili příklady soustředěné ve 12 laborátech, ty museli odevzdat, otestovat. Vedoucí toho cvičení byl pan profesor Černohorský a tam figurovali 4 asistenti. Možná tady ty připoznáváte, čtvrtou fotografii nemám. Čtvrtý kolega, prostě fotografii jsem nenašla. No a podstatné bylo také to, že tam fungovali mladší studenti, kteří s těmi prváky konzultovali ty příklady a bylo to dobré v tom, že samozřejmě, aby se student obrátil na konzultaci k profesorovi, ti učitelé byli všichni v tom cvičení, aby kdokoliv s kýmkoliv mohl konzultovat. Aby se obrátil k profesorovi, to se asi trochu styděli, na nás se obraceli vždycky na ty, kteří věděli, že to nebudou u nich testovat. No a s těmi studenty, jejich spolužáky, vlastně to bylo jednodušší. A studenti si vymysleli takovou pohádku, že konzultačnímu cvičení velí nedobytná hora Černohora a vstup do té hory hlídají Skyla, Charybda, Jana a Vlaďka. A tak ta pohádka, že my se vracíme teď k té historii a poprvé po té dlouhé době, ono to pak nějak pokračovalo ještě, ale po dost dlouhé době jsme obnovili v části toho cvičení, které teď máme pro mechaniku, to konzultační cvičení. Uvidíme, co to dá. Děkuji. Vážený oslavenče, drahý Tony, vážení přátelé, já jsem si uvědomila, že teď poslední dobou každých 5 let jsem vyzvána, abych hovořila na stejné téma, tak jsem se pokusila i dnes, vzhledem k tomu, že času už je málo, tak to vezmu velmi rychle, i když těch slajdů mám 30. Ale Jani, buď dobré mysli, jo? No už pokusíš se teda. Ne, to půjde. Já ti ukážu čísil, kolego. Down, jo? Tak, toto je jakýsi obsah toho mého vzdělání. Ty pedagogicko-fyzikální semináře slavné profesora Černohorského se odehrávaly v letech 1979 až 1991. Celkem jich bylo 9, za chvíli bude jejich seznam. Brněnské dny Ernsta Macha, nejslavnější je pravděpodobně ten rok 1988, kdy se věšela ještě za hlubokého komunismu pamětní deska Ernstu Machovi. Velice jako to jsou akce, o kterých jsem, myslím, v minulosti nemluvila, jsou slavná akademická fóra, která zmiňovala paní předsedkyně grantové agentury. Ta běžela od roku 2008 do, myslím, že poslední bylo v prosinci 2017, jak jsem se dívala. A neuvěřitelné se mi zdá to číslo, kdy jsem počítala a
ještě jsem zkoumala, jestli umím správně římské číslice, které pan profesor používá, tak tam bylo L, 3X a I. Takže mně to vyšlo, jakože to poslední bylo 81. A vzhledem k tomu, že tu máme vzácného hosta Tonyho Plečka, synovce Georga Plečka, tak bych dnes řekla něco o stipendiu Georga Plečka, které vlastně vzniklo hlavně díky němu. Toto jsou takové ty informace, které jenom proběhnu, kdy byla ta odborná skupina, což je zajímavé, že byla součástí fyzikálně vědecké sekce, nyní České fyzikální společnosti. Tady jsou ti aktéři, výbor se rozšířil, potom to převzala tady ta trojice, profesor Velický, to není dnes, že? Takže to je k tomu. Tady jsou takové ty charakteristiky těch slavných seminářů. Profesoru Černohorskému šlo hlavně o to, aby komunikovali pedagogové s odbornými fyziky i z vysokých škol, i z Akademie věd. Tady je totéž, jak se to připravovalo, tam byl velkým jako aktérem docent Janás, který teda bohužel už není mezi námi. Dnes má jeho manželka narozeniny, tak se mi poslala svůj SMS-ku, že vzpomínáme na Jošku. Byly ke všemu materiály předběžné, průběžné, závěrečné, všecko je to nějak zmapováno, publikováno. Toto je stále k tomu. Tady je ten, s docentem Janásem jsme to publikovali vlastně v Československém časopise pro fyziku, čili to je ta první konference 79, difrakce 80, profesor Komrska je to, že, který se v tom hlavně angažoval, kvantová fyzika, Proskovec, jo, teď jsem to jako vzala hopem, ale já myslím, že většinou víte, velice jako zajímavé a užitečné byly ty semináře difraktografické album, které pravděpodobně existují na různých školách a pracovištích dodnes, ty materiály. A toto je ten Ernst Mach z roku 88 a tady poslední v roce 91 akreditace magistrů pro učitelství fyziky. Toto je k těm akademickým fórum. Vznikla péči profesora Černohorského odborná skupina organizace výzkumu. Ta aktivita byla vyvolána tím hanebným hodnocením vědy. A přestože těch seminářů bylo 81, tak myslím, že dodnes se nepodařilo to nějak překonat. Výbor tvoří Černohorský, Musilová, Rákosník, doktor Rákosník tu někde je, takže se činili a činí. Teď k tomu stipendiu Georga Plečka. To bylo přání Tonyho Plečka, aby se v České republice podporovali budoucí studenti fyziky. Jako mínil to podporou maturantů, kteří budou přijati jako na vysoké školy nebo na univerzity, kdekoliv na světě, takže se rozhodl to sponzorovat. To stipendium se vyplácí po tři roky, jako po dobu bakalářského studia, a je to celková částka $300. Tři tisíce, ano, ano. Já jsem si hned jsem si to násobila, říkala jsem si, to je málo. $3000, jo? Tisíc. Původně, já jsem byla v té době členkou správní rady vzdělávací nadace Jana Husa, tak se nám zdálo, že by to tam jako i sedlo. Takže původní taková ta instituce, která to zúřadovala, vláda,
byla vzdělávací nadace Jana Husa, takže Jiří Miller, Tony Plaček. A první stipendium bylo uděleno v roce 2009 a do loňského roku, letos to není ještě uzavřeno, bylo celkem 17 stipendistů. Od minulého roku, zase díky Tonymu Plačkovi, jsou oceňováni i učitelé těch studentů a je to částka $500, že jako jednorázová. V roce 2011 se mezi ty sponzory zařadil doktor Kolařík, šéf firmy DeLong Instruments, takže tím pádem bylo možné jako i těch stipendistů, těch stipendií udělat víc. A protože tam to nějak úplně optimálně nefungovalo v té vzdělávací nadaci, tak jsme se všichni domluvili s Jaroslavem Beránkem, že se toho ujme brněnská pobočka JČSMF, nebo JČMF už. Správní komise, která vyhodnocuje ty žádosti a tak dále, je tohoto složení Černohorský, Fojtíková, Jurmanová, Jana Jurmanová teď moderuje, že tenhle seminář, Kolařík, Musilová, Novotný, Tony Plaček, Aleš Trojánek a Jiří Vítovec. Tady mám pár fotografií z toho, jak to vznikalo. Z roku 2008 podpis té dohody mezi vzdělávací nadací Jana Husa a Plaček Family Foundation. Tady teda jsou ti slavní aktéři. Toto je chvíle, kdy se přidává Vladimír Kolařík. Tady je, kdy to přebírá vlastně brněnská pobočka, tak předtím podpisem té dohody jsme se venku fotili. Tady je krásná fotografie Jaroslav Beránek a Tony Plaček, jak po podpisu té dohody. A na závěr pár hezkých fotografií, většinou ze setkání jubilanta s přáteli fyziky i nefyziky za uplynulý rok. A teď se dívejte. S Jiřím Grigarem, s Vladimírem Roskovcem, s Tonym Plačkem. A to je všecko od toho konce roku 17 do teď. S Janou Musilovou krásná fotka. Tady je sám voják v poli na rektorátu EBU, i když tam nebyl sám, protože vlastně jednoho dne přijel do Brna s Tonym Plačkem Paul Burnett, historik z videu, tak to jsou tady ti dva pánové. A toto je, prosím pěkně, 9. srpna tohoto roku, 95 a tak dále, o 106 přes současných 137 až minimálně do 144. Kdo to neinterpretuje správně, vysvětlím večer. Děkuji vám za pozornost. Přestože jsme byli domluveni, zapomněla jsem na to nejdůležitější, že jsme pořádali Tonyho Plačka, aby když už vážil tu dlouhou cestu z Kalifornie kvůli svému velkému příteli Martinovi, aby řekl pár slov. Tony, floor is yours. I'll just take a minute to thank Martin for being Martin, and what a fantastic contribution you have made to physics and to the education of physicists and young people in the Czech Republic. I'd like to thank you for the privilege of knowing you,
And if you know any young students in gymnasium that would like to study physics in university, please let us know. We would like to consider them as candidates for our scholarship program. Thank you very much. Janí, kdyby zdovolila ještě jenom jedno slovo. Pokud by vás zajímalo to stipendium Georga Plačka, tak já jsem měla na té prezentaci tu internetovou adresu, kde jsou ty údaje. Takže podívejte se na to a pokud máte ve svém okolí nějaké šikovné studenty, středoškoláky, kteří budou maturovat a budou chtít studovat na jakékoliv univerzitě fyziku, tak mají šanci dostat tohle stipendium. Děkuji vám. Když už jsme u toho stipendia, tak až půjdete od nás, doufám, že s dobrými pocity, tak půjdete kolem plakátu, který to stipendium propaguje. Poznáte ho velice jednoduše podle toho, že visí na naší nástěnce při zemku a září z něho tvář George Plačka. A jsou tam napsány stručně ty body, které musí student splňovat. Týká se to jak těch, kteří opakovali teďka a nastoupili nyní do prvních ročníků vysokých škol, tak budou i těch mladších. A pokud víte o někom, kdo by se mohl ucházet už letos, tak má ještě do 30. září čas podat si přihlášku, aby uchazečů bylo víc a velmi kvalitní a bylo z čeho vybírat. Takže omlouvám se za neplacené reklamní okénko a opět předávám slovo. Perfektně. Takže vážení, tímto, pokud vím, to definitivně skončí. Ne. To znamená, že tímto definitivně neskončí. A teď bude následovat třetí ukázka a bude to dueto od Wolfganga Amadea Mozarta. Ptáte se dueto? A budeme tři. To je otázka. Předtím jsme postupovali takovým způsobem, že jsme redukovali počet hlasů. A teď naopak postupujeme opačným směrem, že základem bylo dueto, čili dva hlasy, a nějakým způsobem vznikl hlas třetí. To je kvůli tomu, že člověk, když poslouchá hudbu, tak to nedělá jen tak jako mechanicky, že by si odposlouchal ty nižší tónu a pak si to nějak řekl, tak to už je ono. Ale je to tak, že když člověk vnímá hudbu, tak jako si některé věci, které nezní, nezazní, doplňuje ve své hlavě a když je dueto, tak ve skutečnosti člověk slyší, nebo si uvědomuje ty hlasy tři, protože si tam nějakým způsobem doplní ten bas. No a my jsme tomu doplňování tak trochu pomohli, respektive to byl tady můj kolega Jaroslav Stromiska, který si řekl, tak proč nedopsat k tomuto duetu ještě hlas třetí, ten, který by tam napsal Mozart, kdyby to měl jako zadáno, aby napsal trio. Takže tedy doufáme, že je to ono, ale zatím nebyly žádné stížnosti. Takže prosím, teď zazní duet B-dur, je to třetí věta, nebudeme hrát všichni. Bude to třetí věta, Allegro Moldo. Thank you.
je to tak, já především děkuji za tu kriju, protože ono to měli původně hrát po kolento e gracioso, jenomže aby se ušetřilo ještě na pozdraví nesmrtelný, tak to zahráli Allegro. Já bych zdůraznil, že to není vůbec o můj příspěvek. Prostě došli z zahraničí, no zahraničí. To je správně, jenomže to je za hranicemi prostoru a času. Různé gratulace. A ty má teďka tady kluček. Tak především tady napsal nějaký královský mincmistr. Jo. 300 let jsem lamentoval s Ovidiem. Že ospěvý, jo. Barbarus hic ego sum quia non interior uri. Což znamená, jsem za Barbara, protože mi nikdo nerozumí. Až přišel... A s tím přišel zákon. Respektive teda správné čtení prvního zákona i rotační pohyb. Takže to je první, jak si to pozdrav, ale Martin. No. Pak další gratulant, to jistě už všichni tušíte, že kdo by to mohl být jiný, no tak by, že jo. Ale zajímavé je, co napsal. No, když jsem to poprvé četl, jo, tak mě napadlo na ty slova nestoudnost, nenasytnost, ba nestydím se říct nenažranost. Tak on dostal dejcí desku, potom hlavu a ještě si vyskakuje. No ale pak jsem si vědomil, že ta pianistická epizoda v Machově životě byla vlastně z našeho národního hlediska velice důležitá. Zřejmě tam se naučil česky, což zužitkoval potom při příchodu do Prahy. Martin, takže, to ještě zmáčne, Jirko. No, počkej, no, to právě jsem si uvědomil, že to je inspirace, protože za 5 let, to je, co by dům. Bude 185. výročí narození Ernsta Macha. No tak samozřejmě nemůže být jiného než brněnské dny. Můžou se teda jaksi zaměřit speciálně na Zlínsko a ta Kroměříž posazení desky bude taková třešníka na dortu, že jo? Zatím je zahalená piaristickým znakem, no ale bude připomínat, co ty Kroměříži došlo. No, organizační boj je jasný, že jako Martin Černovský a Joha, jeho Chasa ušlechtila. No, ono té Chase ušlechtile, možná už budou docházet síly, ale Martinovi ne. A to je dokonce jako zaručeno tady, jo. Ten třetí pozdrav, třetí zdravistí. Tady je ten Bernard de Bovier de Fontenelle, podívejte se na ty životní data, jo. Se významného věku dožil ve značné svěžesti. Když bylo hodně přes 90, tak se zamiloval do nějaký mladice, jo, a povzdechl si. No, a tenhle ten nám tady oznamuje, sorry Martin, už jsou v běhu velké přípravy na tvé přijetí do klubu Stop, mám to z nejvyšších míst. Takže se těšme na setkání s Martinem Čorovským na za 5 let na dnech Ernsta Macha, aspoň ty a ty mladší z nás. Děkuji za poslední příspěvek a náš seminář se nachýlil ke konci, takže mě nezbývá, než pronést závěrečných pár slov. Ale když tam bylo za 5 let ta stovka, tak já myslím, že nemusíme čekat jako 5 let, že stačí počkat do příštího roku, protože možná to nevíte, ale pan profesor má příští rok jubileum. Příští rok má 35
1000 dní na tomto světě. V létě příštího roku. Jo? Takže to je... 31. srpna? Ne. Je to v červenci, tuším, ale je to v letním měsíci. A 35 000, to už jako je hodně velký jubileum. Že jo? Celý ten seminář dnešní byl dárkem panu profesorovi, i když se bránil a říkal, že žádné dárky nechce, tak pozdě, pane profesore, přesto jste nějaké obdržel a určitě ještě nějaké dostanete. A já myslím, že ten náš dárek byl snad příjemný a pobavení nejenom vás, ale i nás všech, kteří jsme tady. Takže já vám všem děkuji za pozornost. Končím tu oficiální část. Děkuji kolegyni Janě Jurmanové za spolumoderování této akce. Pan profesor, ještě závěrečné slovo? Ne, závěrečné slovo, pane. Závěrečné slovo je vaše a nemám vlastně právo tady toto rušit. Ale přece jenom mě to nedá, abych vám všem řekl děkuju. Děkujeme. Končíme oficiální část a je to na vás už. Děkujeme. Děkujeme.